pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Zgance Čechyše Polk i stajné simulantní pande. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Ano, posloucháte dobře. Je tady páteční večer a s ním pochopitně přichází Vítek s panem VK v pravidelném pořadu u Klábosnice, aneb co týden dal a co týden vzal. Vítku, jsme ve vysílání, já tě zdravím, ahoj. Já tě taky zdravím, Petře, vítám tebe, zároveň všechny posluchače zdravím tímto, protože jsme tady ve vysílání, tak přeju krásný pátek všem. I tobě, posluchačům, i tobě, VK, pokud už jsi zvedl sluchátko pomyslné, jako Machaše Pestová si ve vysílání. Ahoj. No, ahoj, Vítku, i tebe, zdravím, Petře. Tak doufám, že teda dneska toho stihneme více. Jsme tady dneska o něco dřív, o pár minut, takže nebudeme se zdržovat. Já vás všichni zdravím a pustíme se do prvního tématu. Tak jo, pánové, je to vaše. Tak fajn, takže děkuju, Petře, my se pustíme do prvního tématu, které tu máme v rámci čtyř témat, které musíme zvládnout v dnešním pořadu během 2 hodin, než se dostane na telefonické posluchače, nebo tedy na telefonické dotazy vás, posluchačů, takže tady zvládneme tato 4 témata. Česká televize, potom usnesení proti antisemitismu, hrozba korespondenčního hlasování a Pavlu Rychetskému a Pavlu Zemanovi se nelíbí v úzovkách nenávistné komentáře na českých serverech. Takže toto jsou 4 témata, které budou dominovat našemu pořadu první 2 hodiny, samozřejmě s určitou pauzou kolem 20. hodiny, jak jste zvyklí, pokud tedy začínáme včas. Česká televize bouchla čampus. Poslanecká sněmovna hladce schválila výroční zprávy o hospodaření České televize za roky 2016 a 2017. Poslanci za SPD a KSČM dali dohromady jenom 25 a 26 hlasů proti návrhům na schválení. Takže neprůhledné toky peněz na Kavčích horách budou s tichým souhlasem sněmovny pokračovat dál. Hnutí ANO je velkým terčem útoků na České televizi, ale nechce nijak vrtat do procesů, které probíhají v České televizi. Politizace veřejnoprávní televize je zjevná, ale nikdo nechce odkrýt procesy finančních toků v řádech miliard korun ročně. A touto otázkou bychom VK začali. Proč i poslanci ANO podle tebe, kdy Česká televize provádí kampaně proti Andreji Babišovi, zejména propagace milionového chlívku pro demokracii, nedávná reportáž o odvoleném premiérovi Babišovi, která se ukázala být předtočenou a mnoho a mnoho a mnoho dalších a dalších útoků proti ANO, proti Andreji Babišovi speciálně, proč takový výsledek ve hlasování, a to si myslím, že bude naším prvořadým úkolem i v budoucnu, protože poslanci žvaní, neskutečně žvaní,
plámeně žvaní jako na tribuně, ale potom, když dojde na lámání chleba v podobě hlasování, tak hlasují úplně opačně, takže to myslím, že bude tím prvořadým cílem nás jako alternativy sledovat ta vysílání a informovat lidi o tom, jak mnozí poslanci hlasují, protože tady dochází k velkému rozčarování, takže co se stalo? No, my se k tomu ještě dneska dostaneme ve věci schvalování onoho usnesení o antisemitismu, respektive usnesení proti antisemitismu, kde naše redakce, jak už jsme dopředu avizovali před 2 týdny, ten návrh Jana Bartoška z KDU ČSL, který byl podpořen i Radimem Fialou z SPD, měli jsme o tom článek před 2 týdny, tak my jsme to velice ostře sledovali a ten výjezd z toho hlasování, to je ten článek, ten ze středy, jsme to psali, a tohle to jako prostě ukazuje i v této souvislosti o schvalování o něch takzvaných, můžeme říkat, obchodních nebo neobchodních, ale hospodářských zpráv za roky 2016 a 2017 České televize. Podpora tomu návrhu byla napříč celou sněmovnou, pouze v těch jednotlivých hlasováních 25, respektive 26 poslanců dalo dohromady hlasy a hlasovali proti schválení výsledkové hospodářské výslednice nebo onoho hospodaření ČT za roky 2016 a 2017, takže bylo to schváleno úplně hladce, hladkým způsobem na to, jaké byly okolo toho obstrukce. Tak to hlasování proběhlo neuvěřitelným způsobem hladce. A je to samozřejmě velké rozčarování, protože asi mnozí očekávali, že budou problémy s hlasováním a řekněme se schvalováním. Ale najednou se ukázalo, že ta hlavní síla, která je ve sněmovně, to znamená hnutí ANO, že až teda na výjimky měli tam několik poslanců, kteří hlasovali proti a kteří se zdrželi, ale celkově to vyznívá tak, že zkrátka hnutí ANO podpořilo hospodaři České televize, i když byly jasně dávány důkazy a probíhala dlouhá jednání a dlouhé diskuze i na výborech o tom, jakým způsobem netransparentně probíhají finanční toky z České televize ven. To není to problém financování dovnitř, protože tam na tom není problém žádný. Jsou peníze od občanů z koncesionářských poplatků výše 7 miliard a tím je to takzvaně dané, jak já říkám s oblibou, tam není co řešit, ale ty odtokové kanály zkrátka ukazují, že, jak jsem napsal v tom článku, nemá to nic společného s ideologií a s takzvanou ideovou a ideologickou průpravou. Naprosto nic to nemá společného s nějakou ochranou slova, svobody slova, nebo aby občané měli nezávislé zpravodajství a to veřejnoprávní, aby bylo takzvaně odpoutané od politiků na jedné straně a od soukromých podnikatelů na straně druhé. To znamená, aby byl jakýsi garantovaný veřejnoprávní status. Jenže ten veřejnoprávní status, jak já vlastně v tom článku píšu, to je přesně to, co čemu říkají vlastně Židé, říkají bedlam. No a bedlam je bordel, nebo to je samozřejmě zebrištiny. A bedlam je něco takového, když všichni řeknete, no to je bordel, to je to, nemá prostě smysl, nemá to ani jako nějaký smysl. Tak budete přesně takový ten výraz i vlastně půden z jidiš, bedlam. A tohleto je přesně to, co probíhá okolo smluv České televize. On o tom hovořil a probíral to Jaromír Soukup na TV Barandov. Měl to asi před 2 měsíci, bylo to nějak o prázdninách, před prázdninami. Měl pořad, kde vlastně se probíral smlouvami České televize, které uzavírá se soukromými organizacemi, se soukromými společnostmi, se soukromými firmami na výrobě a produkci jednotlivých pořadů a zajištění servisních služeb provozu České televize a přidružených aktivit. A když tedy Česká televize je tedy veřejnoprávní médium, není soukromé a není ani státní,
tak vlastně není jasné, komu se zodpovídá. No a ono je to přímo uvedeno v zákoně o veřejnoprávních médiích, že vlastně veřejnoprávní média se zodpovídají pouze radě. Rada. Česká televize se zodpovídá radě České televize, Český rozhlas a radě Českého rozhlasu, to znamená jednotlivým radám. A tyto rady jsou jmenovány, delegovány a vybírány z řad takzvaných osobností a odborníků na kulturu a média, ani ne odborníků, říkáme raději osobností z takzvané mediálně kulturní fronty. To vymyslel tehdy Havel ve 92. Říkal, že by bylo dobré mít model, jako mají, jako má veřejnoprávní formu BBC. Všem se to strašně líbilo. V radě BBC sedí lordové, sedí tam skutečně jako lidé, kteří ani nerozumí médiím, ale zkrátka tam jako sedí takzvaně za britskou veřejnost. Tak tenhle ten model byl překopírovaný do České republiky a byl vytvořený takzvaný šmůz na Kavčích horách. To je zase další výraz, který pokází vlastně z jidiš. No a tohleto, já to schválně dávám do téhleté formy konotace jakoby příkladu a příměru vlastně k Izraeli. Tyhle ty výrazy, které pochází z hebrejštiny, je důležité používat ve vztahu procesům, jako které jsou v České televizi, které jsou okolo poslanecké sněmovny, protože to jsou židovské organizace. Zcela jednoznačně. Ten skandál, který proběhl v úterý, to, co tam předvedli poslanci v Knesetu v Praze, to je na zvracení. Opravdu, to je, já když jsem psal ten článek, tak mě bylo špatně, já jsem si musel vzít kinedril, aby nezačala zvracet. To, co se tam u vás děje v republice, je neskutečné. To je neskutečné. Jenže samozřejmě je to součást vlastně toho krevního původu. Krev židé v české krvi koluje mnoho vlastně původních znaků, řekněme onoho neúplně semického původu, ale v České republice je velký počet lidí, kteří mají vlastně napojení a původ vlastně k takzvanému kazariátu. To by bylo jinou diskuzi, na to opravdu nemáme čas a zase by nikdo si nestěžoval, že říkám tohleto, že na to není čas, ale opravdu na to není čas. Ale vidíte, že když vlastně se jedná o schvalování provozních výsledovek veřejnoprávního média, které se nikomu nezodpovídá, jenom skupince lidí v Radě České televize, která je s odpuštěním skupinou diletantů. A to není nějaká pomluva, ale konstatování faktu, protože oni nerozumí managementu. Oni nerozumí tomu účetnictví. Prostě tam sedí. To je něco podobného, jako když máte akciovku a máte dozorčí radu. To je úplně to samé. Skupina lidí, která ničemu nerozumí, ale takzvaně dozorují něčemu, čemu nerozumí. To by bylo taky na jinou diskuzi. A takže oni tam sedí, ničemu nerozumí, takzvaně zastupují veřejnost, která je úplně tupá. A v tomhletom systému vzniká bedlam, to znamená obrovský bordel na takzvaný ten židovský způsob. To znamená, že se tam můžou chlapci a holky, nebo chlapci a děvčata, kteří spolu mluví, udělat tu televizi takzvaně pro sebe. Z vašich peněz, ale zdůrazňuji, to je důležité. To je ten bedlam. To znamená, my si uděláme bordel za peníze cizích lidí, těch blbých, těch tupých, no, těch občanů. Oni jsou tupí. A proč? No, protože když jsou volby, tak volí tupě. Volí ty politiky, kteří potom zvedají ruce pro schvalování rozpočtu ČT, která je tak netransparentní a neprůhledná, že si dovolí udělat takové chucpe, to znamená nehoráznou drzost, že když někdo požádá o, jelikož je to veřejné médium, o předložení nějakých smluv a dostane se to ven, tak všechny ty odstavce jsou tam začerněné. Úplně všechny. Aby nebylo vidět, kdo tam je. No a tím se dostáváme k tomu, proč vylétly pravice vzhůru, jako když se hajluje, když gestapáci hajlovali a SSáci hajlovali, tak to samé v Knesetu, to znamená, když oni o tom hlasovali, o České televizi ve čtvrtek, včera, tak co udělali? Tak hlasovali pro,
samozřejmě všechno bylo schváleno. Pro? Protože vrač? No, protože to byste se všichni dozvěděli v těch dokumentech, které jsou začerněné. Pod těmi černě začerněnými černotami v těch dokumentech, tam jsou všechno firmy, uvedené firmy a uvedené osoby, které mají příbuzenský, kamarádský, firemní, stranický a jiný vztah ke všem těm stranám, které v parlamentu schválili, schválili ty výroční zprávy České televize. Tam všude byste to našli. Tam všude byste našli ty jejich informace. Pod těmi začerněnými částmi smluv České televize. No a tím se dostáváme hlavně k tomu důležitému a nejdůležitějšímu. Protože Česká televize, to není televize o nějaké svobodě, nebo že aby občané měli pravdivé informace a že jakože veřejnoprávní média, že jsou tak nezávislá. Pro Boha. Jak můžou být nezávislá, když zákony o těchto ústavech, jak já říkám, schválili poslanci jednotlivých politických stran? Kdyby ti poslanci, dámy a pánové, už to pochopte, prosím vás, kdyby chtěli, tak udělají s celou Českou televizí tak rychlý a krátký proces, že nestačí říct ani prd. Tak rychle by dokázali zamést s Českou televizí, kdyby ti poslanci chtěli. Ale, chápete, a jak jsem tam psal, to je důležité. Není bližší košile ani kabát, ale šrajtofle. Jestliže v 90. letech vznikla skupina lidí, která si vymyslela, že budou existovat nějaká veřejnoprávní média, tak v tom byl skrytý biznis, takzvaná malá velká domů pro jednotlivé politické strany. Ten balík 7 miliard, dámy a pánové, jenom pro vaši představu. BBC ve Velké Británii, to znamená jako stanice, samozřejmě mají jiný poměr kurzu, mají tam libru a tak dále, ale ani BBC nemá tolik vysílacích stanic, co má Česká televize. Česká televize má 7, pokud jsem počítal, 7 vysílacích stanic. Nemá žádná jiná veřejnoprávní televize na světě. Ne v Evropě, ani v západní civilizaci nebo v západním prostoru, na světě. Ruská televize má 2 státní kanály. Britové mají 3, tam mají BBC, mají první kanál, druhý kanál a pak tam mají ještě ten třetí, ten teď se nebudu vzpomenout. Takže 3. Česká televize prostě jako co jede, tak no a proč? No, protože při tomhle obrovském rozpočtu těch 7 miliard se dokážou na tom rozpočtu přeživě desítky a stovky soukromých firm, které mají obchodní, příbuzenské, poslanecké, podnikatelské napojení na jednotlivé politické strany v českém parlamentu. No, a tím je to dané. Já doufám, že vám už to dochází. No, nikdo přece nebude kousat do zlatého telete, kterému sype peníze, ne? Takže vy si snad jako myslíte, pro Boha, znovu, ještě já to musím zdůraznit, protože jsem dostal několik e-mailů, jakože třeba to tak není, no, mi píšou lidé, že třeba je to jinak a takhle. Tak znovu, vy si myslíte, že Andrej Babiš a strana, kterou financuje a kterou vyrobil, nebo hnutí ano, že by si nechali s odpuštěním srát na hlavu po dobu 6 let? Je tady někdo z nás, kdo nás poslouchá, kdo je tak naivní a tupej, že by si myslel, že si nechá Babiš srát na hlavu po dobu 6 let? Kdyby chtěl, tak zatočí s Českou televizí takovým způsobem, že to ani nerozdechá. To je naprosto zjevné. Jenže neudělá to. Naopak poslanci ti ano, proto zvednou ruku. Co zatím je? Slabost?
nebo strach České televize, nebo že tam někdo se snad nima smiloval. Samozřejmě, že ne. A jsou v tom peníze. Peníze jednotlivých politických stran, jednotlivých partnerů, jednotlivých poslanců, na ně napojených firem, které mají zase napojení na kamarády a na obchodní partnery, kteří mají smlouvy s Českou televizí. To znamená silné lobbingové struktury. Poslanec za hnutí ANO, ten a ten, má kolegu ve firmě. Je to jeho obchodní partner. Mají poloviční podíl. Jeho partner. No a kromě toho, že podniká s tímto partnerem, tak ten jeho partner má podíl ještě v jiné firmě, která má uzavřené smlouvy s Českou televizí. No. A tenhle ten poslanec zvedl ruku pro schválení onoho usnesení. A samozřejmě, že tohleto budeme to probírat, budeme to ještě prověřovat, to není jenom jeden jediný. To znamená, těch vztahů a struktur je tam tolik, že se nemůžete divit pro Boha, když máte někde 7miliardovou zlatou krávu, ze které se každý rok sype 7 miliard, že poslanci takzvaně si neudělají malou domu. To znamená, že máte velkou televizi a ta televize je největší na světě, má 7 kanálů a jednoznačně na 10 milionů českých obyvatel je to takový overkill, doslova taková palice na plechu, že to prostě není obhajitelné ani ve velice bohatých společnostech. Saudská Arábie, největší, nejbohatší země, má 3 státem, nebo Saudskou Arábii státem vlastněné kanály. Saudská Arábie má 3. Já nevím, jestli Česká republika je na úrovni Saudské Arábie nebo Bahrajnu, je to ropná země, která může vyhazovat peníze 7 miliard takové obrovské prachy, ale samozřejmě, kdyby byl nějaký hospodář, tak řekl, my uděláme Českou televizi jenom jednokanálovou, máme jenom 10 milionů obyvatel, uděláme jenom jeden kanál, její rozpočet bude 200 milionů ročně. To je seriózní odhad. Za 200 milionů, jeden kanál. A stačí to bohatě na to povídání, co tam povídají v těch zprávách. No, takže tohle to mi prosazuje. Tak já jsem říkal, že Aeronet podpoří v příštích volbách stranu, která tohle to bude razit. To znamená jednokanálová státní televize, která bude státní, jejíž rozpočet nepřesáhne tu hranici nějakých 250-300 milionů korun provozu za rok. A aby skutečně byly tyhle ty toky přerušeny. To znamená, jednotliví poslanci a jejich kolegové, kamarádi, přátelé profitují na obrovském provozním rozpočtu České televize. A díky tomu ta televize má takovou ochranu mezi poslanci. To je malá domů, ne malá, to je obrovská velká domů. Takovou tou fotbalovou hantýrkou řečeno. Takže tohle to je důležité říct. To znamená jednokanálová televize, která by měla státní dozor, byla by to třeba státní organizace ve vlastnictví státu, ministerstvo kultury by třeba to mohlo mít v dikci, nebo já nevím, by se to udělalo nějak jinak, třeba jako příspěvková organizace s nějakou strukturou, takže to by se tak jako dalo udělat. A myslím si, že by to bylo jako nejpřijatelnější. Protože v České republice je spousta soukromých společností a pokud někdo třeba, já nevím, sleduje fotbal nebo já nevím, nějaké sportovní kanály, no tak přece proč nemůže sport a všechny sportovní věci vysílat třeba O2. To už to stejně dělá. Vysílá Českou ligu. Pokud vím teda, pokud se to nějak nezměnil. Jsou pro máfy. Tomu není potřeba Česká televize, aby měli sport, extra sportovní kanál. Proč? Tak ať to dělají komerční společnosti. Však máte
sportovní kanály. Všude jsou sportovní kanály. Takže k čemu Česká televize? No tak Česká televize, tak vysílání pro děti. No tak ano, samozřejmě, tak co pak nejsou dětské kanály? Nickelodeon, Disney a další, to jsou zase samozřejmě, já nevím, já vím, že jsou to židovské kanály, to je samozřejmě, Hollywood, z Hollywoodu, ale i, můžou to být i nějaké české kanály, však není problém. Pokud se nějak bude o to zájem, tak ten trh to takzvaně vyřeší. Teď já to říkám jako už Václav Klaus, že trh to vyřeší. Ale v tomhle případě teda opravdu jako ano, trh to vyřeší. Zájem o pohádky je a existují kanály, které vysílají jenom české filmy, českou tvorbu, tak může být i kanál, který bude vysílat na komerční bázi jenom české pohádky. Tomu není potřeba ta Česká televize. A ty komerční stanice mají být. Většinou jsou to v rámci nějakého koncernu, nějakého velkého multimediálního komplexu, který dokáže zajistit tady tu výrobu. No a ta televize by mohla vlastně dělat jenom takové to, řekněme, seriózní zpravodajství, ale žádnou tu politiku, tu politickou agitku, co od roku 2000 jedou Kavčí hory. To není zpravodajství, to je propaganda. To je propaganda machine, která byla vyrobená v roce 2000, zatím stál samozřejmě Václav Lahvička Havel, stál zatím Jan Ruml, Michal Kocáb, oni to tenkrát, to povstání České televizi ve Velíně zpravodajství v roce 2000 spunktovali, to byla jejich práce. To znamená, Havel se za to zodpovídá samozřejmě u nejvyššího teď momentálně, to oni to měli na svědomí. No a od té doby je z televize propagandistická mašina, kterou když zapnete, tak z ní teče jed, lži, dezinformace 24 hodin denně. Neustále. Způsob, jakým informovali o prezidentských volbách Donalda Trumpa v roce 2016, listopad, kdy on byl zvolený a na České televizi ještě říkali, že to ještě není hotové, tam byli z toho úplně nešťastní, že zvítězil Trump. To bylo na zvracení. Bylo to naprosto neprofesionální, bylo to hnusné, bylo to odporné, nikdo z toho nevyvedl důsledky. Došlo to tenkrát až do Rady pro rozhlasové televizní vysílání, která potom v únoru následujícího roku přijala to usnesení, že Česká televize porušila nezávislost a objektivitu při pokrývání zpráv při zpravodajství z amerických prezidentských voleb. Ale stalo se něco, nestalo se nic. Jenom RRTV k tomu řekla, že to jako bylo neobjektivní a hotovo. Nic jiného se nezměnilo. No pro boha, dámy a pánové, jak by se mohlo něco změnit, když všichni poslanci jsou tam finančně zainteresovaní na tom obrovském mamutím 7-miliardovém rozpočtu, jejich kamarádi, lobbying, všichni tam z toho pomyslného cecíku, ty krávy, toho zlatého telete, dojí obrovské peníze každý rok. No, 7 miliard. A ten zákon, dámy a pánové, to největší chucpe, to největší chucpe. Oni dali do zákona o veřejnoprávních médiích, že veřejnoprávní média nesmí kumulovat zisk a musí svůj rozpočet každý rok vyčerpat bez zbytku a nesmí vytvářet rezervní fond. Takhle je to tam dané. A během interpelací ve sněmovně, to dokonce i zástupce z České televize, tam vysvětlil, jak je to s tím, teda, že Česká televize nemá jako rezervy. No ona nesmí, dámy a pánové, vytvářet rezervy jako komerční společnost. Ona je veřejnoprávní. No a otázka opět jako pro blbé, pro tupé voliče. Proč myslíte, že poslanci v 90. letech ten zákon takhle udělal? No to by byla tragédie, kdyby Česká televize se začala chovat jako odpovědný hospodář. Kdyby začala vytvářet rezervní fondy a přestala pouštět žilou a pouštět peníze pryč. Proto ona má takhle nastavený zákon, aby ona byla povinna každý rok těch 7 miliard vyčerpat úplně až durch úplně až na dno. A proč?
No, aby všechny ty firmy, které jsou napojené na Českou televizi, aby měly vejvar. Chápete? Snad si nemyslíte, že poslanci, kteří v 90. letech tohleto schvalovali, že byli tupí. Ne. Oni na rozdíl od voličů tupí nejsou. Oni jsou pěkně vychceni. Takhle to nastavili. Takhle to je nastavené do dnešní doby. To znamená, někdo řekne, já se musím jako smát, jako tý naivitě. Jak tam zaznělo u Soukupa v tom povídání, že Česká televize je nehospodárná, že nehospodaří a nemá žádné rezervy. Prosím vás, tohleto jako, to bylo zase velké chucpe. Na to si musí dávat pozor politici, když říkají tyhle ty dezinformace a lehce jakoby bláboli. Česká televize nesmí vytvářet žádné rezervy. Nesmí ze zákona vytvářet rezervní fond. To, že na konci roku Česká televize nemá nic, je v pořádku. Tak totiž je to dané zákonem. A já se jenom trochu pozastavuji nad tím, že někteří poslanci, třeba i za SPD, tohle to jako neví. Že říkají, že vidíte, že Česká televize skoro pankrotu a tady to a proč? Ne, tak je to v zákonu. To znamená, že Česká televize musí vyčerpat celý rozpočet a nesmí vytvářet rezervní fondy. To je tak schválně udělané, aby bylo vedení České televize, bez ohledu na to, jaké je a jakcí lidé to jsou, aby zákonem byli nuceni ten rozpočet rozfofrovat rok co rok. No a dámy a pánové, to není jednoduché. Roztočit a rozfofrovat 7 miliard rok co rok, to vyžaduje sakra důsledný management. Co máte vyrábět za tolik peněz? Aby to jako mělo nějakou hodnotu, aby někdo řekl, že se ty peníze vyhazují z okna, protože to není možné. Takže vyrábět honem rychle pořady, které jsou předražené, přeceněné a tak, aby byly nejdražší a aby ty peníze takzvaně se posunovaly ven, to znamená jednotlivým firmám, jednotlivým organizacím a agenturám, třetím stranám, které jsou napojeny na lidi, kteří mají napojení na politiky ve sněmu. Takhle je to nastavené. Já opravdu si někdy říkám, jako jestli tohleto si vůbec jako poslanci uvědomují, nebo ti, kteří jako kritizují Českou televizi, že to je zlaté tele, které bylo vyrobeno v 90. letech tehdy Havlem a lidmi okolo takzvané mediální fronty k tomu, aby se do té doby neznámí umělci z umělecké fronty dostali penězů. No, tak to bylo vymyšleno tehdy s takzvanými veřejnoprávními médii. Ten nápad byl kopírovaný od britské BBC, ale byl zglajšaltovaný na český vykutálený způsob. To znamená, občan platí, ale občan nesmí kecat do toho, co potom s těmi penězi se dělá. Nesmí do toho vidět. A aby do toho neviděl, tak tomu právě pomáhají ty černé pastelky a ty začerněné smlouvy. Tím je to dané. Takhle, tímto způsobem. A máte odpověď na to, proč musela poslanecká sněmovna teď před dvěma dny schválit provozní rozpočty a hospodářské zprávy České televize za roky 2016 a 2017. Tím je to dané, tím je to vyříte. Takže jestliže máte veřejnoprávní média, která nesmí vytvářet rezervní fondy, která nesmí šetřit peníze, ale které musí povinně ze zákona každý rok vyčerpat vybrané peníze od koncesionářů úplně durch až na nulu, no tak v tom případě se nemůžete vůbec tomu divit, že i ti poslanci z toho hnutí ANO, na které jinak Česká televize zvrací a dezinformuje a útočí celých 6 let od roku 2013 nepřetržitě, permanentně útoky na Andreje Babiše, útoky na hnutí ANO, neustále, tak přesto ti poslanci mají, mluvím hlavně o poslanci hnutí ANO, tak přesto ti poslanci mají tu šrajtofli svému srdci daleko bližší, než je ta stranická košile,
anebo ten ideově ideologický kabát, který ukazují svým voličům. Takže já bych to takhle uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, ty k tomu také něco řekneš, no a pustíme se, nebo nakousneme druhé téma. Já bych možná už plynule právě přešel k tomu druhému tématu, abychom to ještě stihli do 8 hodiny, tak zhruba dvě témata za hodinu. Poslanecká sněmovna schválila usnesení na obranu a ochranu Izraele. Pozměňovací návrhy na ochranu rovněž Palestinců a obecně pouze Židů jako takových neprošly. Sněmovna v usnesení přiznala právo na existenci státu Izrael, ale zamítla návrh na obranu a existenci státu Palestina. Sněmovna během tohoto hlasování připomínala spíše izraelský kneset než český parlament a izraelský velvyslanec poslal pochvalu za usnesení. VK, jaký je tvůj komentář na toto skandální usnesení, ve kterém činí, nebo řekněme dominuje pozoruhodné hlasování Karla Schwarzenberga? No tak je to naprosto zjevné, protože Karel Schwarzenberg je šlechtic. A jak já vlastně v tom článku píšu, tak šlechta je ta, která měla, a můžeme teď říkat, kdy ztratila řídící roli v Evropě, nebo obecně můžeme říct v západní civilizaci. Někteří, řekněme, odborníci na tady tu problematiku se shodují v tom, že říkají, že konec šlechty byl nastartován francouzskou revoluci roku 1789. A jiní tomu oponují a říkají, že ten pád, skutečný pád té šlechty přišel s první světovou válkou, k čemuž se překloňuji i já. A z mnoha důvodů, které můžeme rozebírat, ale Versajská smlouva je, myslím si, tím bodem, kde padly říše, padly šlechtické systémy řízení a definitivně byla otevřena cesta k takzvané sionistické dominaci. Samozřejmě, že ustanovení Fedu, založení Fedu Spojených států ještě před vypuknutím první světové války, že také měl rozhodující faktor, ale tehdy ještě ne tak důsledný, jako byl konec první světové války. A šlechta je si vědoma toho samozřejmě, že kdo převzal moc nad, řekněme, systémy řízení v takzvané civilizaci. Jsou to samozřejmě sionisté, nebo můžeme říkat potažmo Židé, ale to sionisté je důležitější. A Karel Schwarzenberg nevidí důvod, a z toho hlasování to jasně vyplývá, nevidí důvod, proč by měl hlasovat ve prospěch nebo chránit nějakým způsobem Izrael, který je výsledkem sionistického procesu přebírání moci ve světě po druhé světové válce. Nevidí tomu důvod. To znamená, že on tam jako jediný hlasoval proti tomu prvnímu bodu usnesení, hlasoval potom i proti tomu dalšímu a v dalších se zdržel a nepodpořil jednotlivé návrhy toho usnesení. Ani v jednom bodě, těch bodů je 6, ani v jednom Karel Schwarzenberg ty body nepodpořil, to znamená, buď hlasoval proti, anebo se zdržel. Nikdo jiný si tam jako takovéhle, řekněme, až teda samozřejmě na výjimky, ale on byl jediný, kdo hlasoval proti tomu návrhu v bodě 1 z celé sněmovny, dámy a pán. To znamená, to je ten bod, to obecné ustanovení proti antisemitismu. Já se na to ještě tady podívám a v tom bodě 1 je to, že poslanecká sněmovna důrazně odsuzuje všechny projevy antisemitismu směřující proti jednotlivcům náboženským institucím, organizacím, jakož i státu Izrael, včetně popírání holokaustu. Takže on, Karel Schwarzenberg, jako jediný byl proti. To se tam na to podívejte. Na ty výjezdy těch hlasovacích svody. A to je šok. To je šok i pro mě. A podívejte se, dámy a pánové, na česká mainstreamová média. Tohleto, kdyby udělal někdo z jiných poslanců, třeba někdo z SPD, nebo někdo z komunistů, nebo kdokoliv, že by hlasoval proti bodu 1 toho usnesení, už by o tom byl
obrovský pořad na České televizi, už by se to řešilo v médiích, už by se to probíralo a propíralo v médiích od rána do večera, velké reportáže, velké diskuzní panely, že antisemitismus a jak on jako jediný poslanec a tak dále a tak dále. Už by to takzvaně bylo na Holportu, už by se to řešilo. Ale protože tenhle ten postoj zaujal Karel Schwarzenberg, tak nikdo z médií si nedovolí ani pípnout, ani písknout nic, ticho popěší. Včetně té České televize. Ticho. No, samozřejmě je to kvůli tomu, že on je šlechtic, pokud má tu informaci, a je to asi i veřejně dohledatelné. On vlastně patří do řádu maltéských rytířů. No a maltéští rytíři to je samozřejmě organizace, která v podstatě jakoby zastřešuje, nebo ještě donedávna zastřešovala takovou tu, řekněme, tu pozůstalost onoho šlechtického systému řízení v Evropě. Maltéští rytíři jsou jakousi připomínkou, vzpomínkou na křižácké výpravy. Ta jejich historie je také poměrně zajímavá, jak říkám, na to nemáme do konce hodiny bez čas to vyprávět. Každopádně postoj Karla Schwarzenberga je v tomto směru naprosto klíčový, je naprosto výmluvný, protože on ví, že nemá důvod hlasovat ve prospěch někoho, kdo převzal a odcizil šlechtě řízení veškeré moci nad procesy takzvané západní civilizace. Nemá důvod hlasovat pro Izrael, který je výsledkem sionistického systému řízení po první, ale především po druhé světové válce. Nevidí proto důvod. Je to naprosto logické. Jako šlechtit a maltéský rytíř přece nebude podporovat sionistické procesy. Takže tohle je ten šok číslo jedna pro nás. Protože my rozhodně se myslíme o alternativě o Karlu Schwarzenbergovi, že sluníčkář, havlista, tohle to všechno. A je to skutečně pravda, on takový je. Ale tohle to je šok. Protože v dnešní době, dámy a pánové, nepodpořit rezoluci odsuzující holokaust a popírání holokaustu, protože to je ten bod jedna toho usnesení. To je svatokrádež v pojetí dnešního takzvaného světového židovstva. To znamená, on si to dovolil jako jediný hlasoval proti. Nejde o to, že někdo se zdržel, o to nejde, ale hlasoval proti jako jediný z celé sněmovny. Chápete to? Znovu to přečtu. Poslanecká sněmovna v bodě 1 důrazně odsuzuje všechny projevy antisemitismu směřující proti jednotlivcům, náboženským institucím, organizacím, jakož i státu Izrael, včetně popírání holokaustu. A Karel Schwarzenberg hlasoval proti. No, to je šok. Tohle to kdyby udělal, jak já říkám, kdokoliv jiný okamžitě má nálepku největšího antisemity, hned by začala křičet a řvát Federace židovských obcí, ta by úplně zešílela, ta by udělala tiskovou konferenci, že co to znamená. Ale jakmile tento postoj zaujme maltéský rytíř, nikdo si nedovolí ani cek. A o to horší je potom ta druhá část té zprávy, a to je postoj samozřejmě SPD. Já teď nebudu vůbec mluvit o dalších politických stranách, protože ty nás nezajímají, ty nezastupují alternativy. Takže budu mluvit jenom o SPD. To, co předvedla SPD v hlasování o usnesení k takzvanému odsouzení antisemitismu a bojkotu Izraele, který to je
to je takový, odpusťte mi ten výraz, vlez do prdelismus ve vztahu k Izraeli a Benjaminu Netanyahovi do takové míry, že to je prostě to, jako postrádá jakékoliv komentáře, jakékoliv vysvětlení. Já chápu, proč oni tenhle ten postoj zaujali, celá SPD. Oni totiž jedou takzvanou Milešovku. To je politický postoj podlézání do pozadí prezidentu republiky. Proč? Před dvěma dny, to bylo 23. ano, poslal prezident republiky blahopřejný telegram k narozeninám Benjaminu Netanyahuovi do Izraele. Je to na stránkách Hradu, je to tam i v češtině a nezlobte se na mě, ale takovýhle servilní dopis Bibimu, kde ho oslovuje jako drahý Bibi na konci dopisu, to je moc. To je znovu takový ten, já říkám, izraelský alpinismus, kde to je moc, tohleto už to se nehodí k prezidentovi, takovýhle servilní postoj je daleko za hranou. A SPD jede tuhletu agitku, to znamená takzvanou Milešovku jedou. To znamená, Miloš Zeman leze Izraeli a Bibi mu tam a SPD leze za ním. Já si nemyslím, že tohle je v pořádku. Protože Izrael je stát, který provádí genocidu části obyvatelstva na svém území, genocidu Palestinců. A můžeme si o těch Arabech, o těch Palestincích myslet i to nejhorší. Ale o to nejde. Jde o to, že Izrael okupuje cizí území a provádí anexe cizích území, anexi Golan, ta již proběhla v červnu oficiálně za pomoci a za uznání Spojených států Donalda Trumpa. A teď je chystaná další anexe údolí Jordán na západní břehu. To znamená, celý ten pás na hranicích s Jordánskem bude odříznutý a ten zbytek západního břehu, území západního břehu, bude odříznutý od hranic s Jordánskem. A západní břeh se de facto stane uzavřenou enklávou, která ze všech stran bude sousedit s Izraelem. To znamená, bude to enkláva uvnitř jiného státu, uvnitř Izraele. To znamená likvidace západního břehu. Palestinci budou plně obklíčeni ze všech stran a postupně západní břeh plně zanikne, bude pohlcen Izrael. A SPD tady to podporuje. No tady to zvedají. To znamená, já třeba chápu, že pro ten bod číslo 1 tam všichni zvedli ruku s výjimkou Karla Schwarzenberga, protože projevy antisemitismu, když někdo, já nevím, útočí bez důvodu proti někomu, jenom kvůli tomu, že má jiný etnický původ, tak to je samozřejmě odsouzení hodné. A myslím si, že žádný člověk s tím asi nemá problém. Antisemitismus je zkrátka říkat, že já nevím, on je Žid a kvůli tomu on je špatný. To rozhodně je odporný a hnusný, takže to se dá jako přiznat, že ten antisemitismus je, nebo ho odsoudit je správné. Proti jednotlivcům, proti náboženským institucím také. Pokud někdo protestuje proti náboženským institucím, tak asi taky za hranou, předpokládám. Dále tam jako odsouzení proti organizacím vstaženým židům, tam už by měl problém. Muselo by být definováno, jakým organizacím. U židovskou organizací je třeba ADL, Anti-Defamation League, což je nátlakový think tank americký, který je velmi nebezpečný, který razí tady ty doktríny a dezinformuje. A to bych rozhodně tedy žádné usnesení na jejich podporu nepřijímal. Stejně tak různé organizace, různé federace,
a tak dále, a zejména různé neziskové organizace židovské, které se podílejí na buď tedy financování, nebo na organizování migrace do Evropy. Takže tohleto by tam muselo být jinak definováno. No, stát Izrael, samozřejmě stát Izrael vznikl na základě de facto okupačního dekretu, takzvaného procesu, který nebyl přijat. Jeho podmínky nebyly naplněny a Izrael de facto existuje na základě takzvaného práva silnějšího. Bylo to právě Československo, které vlastně umožnilo Izraelcům pomocí zbraní a dodávek zbraní po roce 45 vlastně ubránit se takzvané arabské invazi nebo arabské intifádě. Takže to bylo díky vlastně českým zbraním, to je ta historická souvislost. Samozřejmě potom probíhaly procesy po roce 48 se Slánský, s Rejcinem a s dalšími, a to byly všechno Židé, samozřejmě byly procesy s Židy. To znamená, znovu dneska někdo řekne, že přece ti zlí komunisté a tohleto a ty rozsudky poprav v 50. počátku 50. let a obecně po roce 48. Ale prosím vás, znovu, to byly Židé, Židé vynášeli rozsudky nad jinými Židy. Rejcin, Žid, Slánský, Žid, všechno Židé. Já opravdu, jako někdy si říkám, jako jestli lidé vůbec jako pořád chápou nebo skládají si ty souvislosti, když já hovořím o té válce mezi Židy a Židy, že ta válka je v tolika historických souvislostech naprosto zjevná. Je úplně takzvaně je přímo před váma, před očima. A lidé to nevidí. To znamená, ta likvidace zkrátka probíhala zase válkou nebo formou války mezi Židy a Židy. A ve chvíli, kdy máte alternativní stranu, a ta alternativní strana má, řekněme, usilovat o takovou tu pronárodní kotvu, tak ona vlastně vyskakuje a staví se na ochranu Izraele kvůli tomu, že prezident dělá to samé a dělá to tež. Prosím vás, znovu to zopakuji, protože já vím, že tohleto se dostane k lidem z SPD. Neopakujte procesy, které dělá Miloš Zeman. S ním se nemůžete srovnat. Miloš je vysokostupňový zednář na 31. stupni zasvěci. A on dělá tyhle ty procesy, protože je v jiné pozici než je SPD. To je třeba si uvědomit. Pokud v SPD se rozhodli kopírovat procesy Hradu, tak je to cesta do pekel. Protože to, že bez jakékoliv újmy ďábel projde pálovou bránu do pekel, aniž by ho plameny spálily, to neznamená, že stejně snadno projdou za ním nohsledové a šábezbojové, kteří jdou v jeho stopách těsně za ním. Že oni se nespálí. U bránou projdou jenom za svěci. Kdokoliv jde za nimi, bude spálen. To jsou takové ty signály, které já teď vysílám těm, kteří třeba jsou zasvěcení a vědí, o čem já teď mluvím. A SPD mi připadá jako úplně s klapkama na očích a oni dělají kroky, které vedou k likvidaci, ale nikoli v té strany. Ne, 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 ta bude profitovat. Ta se ukotví. SPD se ukotví. Jako systémová strana. To je už dané. Ale dojde k likvidaci iluzí lidí na alternativu. To znamená, lidé si uvědomí, že tam jako tohleto už není jako strana, která by zaštiťovala pro národní zájmy, ale zaštiťuje zájmy Izraele na českém území, v českém Knesetu. Ten důkaz byl dán na konci hlasování v úterý. To je to důležité. Sněmovna odhlasovala 6 bodů toho usnesení. Máte to v tom článku na Euro. Ale poslanec za SPD, pan Jiří Kobza, chtěl prosadit a začlenit
do toho seznamu v usnesení ještě bod číslo 7, který naštěstí neprošel, ale to je bod číslo 7, o kterém se tam hlasovalo, který Jiří Kobza navrhl, jakože se má schválit a má být schválen, tak ten bod, který vlastně v podstatě byl jakoby nepřijatelný a který jako já ani nechápu, kde on na to přišel, ale ten bod číslo 7 je naprosto likvidací všech představ o to, co je to vlastně SPD. Dámy a pánové, ten bod číslo 7, to hlasování číslo 133 úterý na 35. zasedání nebo na schůzi sněmovny měl znít, cituji, Poslanecká sněmovna parlamentu České republiky odsuzuje veškeré projevy a formy antisemitismu v Evropě v souvislosti s migrací a islamizací Evropy. Tečka. To znamená, že Jiří Kobza z SPD, pokud by toto usnesení bylo schváleno, a schváleno nebylo naštěstí, ale pokud by bylo schváleno sněmovnou, tak by to znamenalo, že SPD se právě zasloužila o to, že prosadila do usnesení odsouzy všech alternativních serverů v České republice, které upozorňují a varují, že za neziskovými organizacemi, které stojí v pozadí za financování migrace do Evropy, stojí takový a tací židé, jako je maďarský žid George Sereš, tací lidé, jako jsou různí investoři a různé firmy a různé organizace, které mají své dotace od izraelské ambasády, od Izraele, od ambasády Spojených států. To znamená, to jsou všechno organizace, které jsou financovány z židovských zdrojů. Všechny kompletně. George Sereš je právě takovou tou figurou, která je nejvíc na terči, protože je nejvíc vidět, nejvíc se angažuje. Ale George Sereš, prosím vás, on nepřišel k penězům, že se narodil se zlatou lžičkou v ústech a že mu to spadlo z nebe. On se dostal k penězům ke svému kapitálu na základě finanční spekulace na londýnské burze, kde takzvaně šel proti britské libře, je to články na Aeronetu počátku 90. let, takzvaně spekuloval proti libře, ale ten kapitál na tu spekulaci, na položení britské libry, ten jeho plán, tak ten kapitál mu poskytly banky domu Rothschild v Londýně na zahájení té spekulace. Na tom on zbohatl. To znamená, že George Sereš, maďarský žid, byl použitý jako panáček Rothschildy na útok proti britské libře. No to bylo v tom 93. Myslím, že to bylo 93. rok. Takže to bylo ono. A co on udělal s těma penězma? Koupil si snad někde nějaké luxusní sídlo a takzvaně už byl do konce života za vodou? Ne. Ty peníze začal používat na podporu migrace, na podporu homosexualismu, na podporu LGBT, na podporu plaváčků, na podporu migrantů. To znamená peníze od Rothschildu, které skrze Sorosovy fondy, George Sereš Management Fund a Open Society Fund, skrze tyto dva fondy, sype peníze do všech důležitých a významných i méně významných neziskovek po celé Evropě. Stačí jenom, když ty neziskovky se takzvaně zabývají otázkami migrace. To je jediná profilová úsečka, kterou musí neziskovka splňovat, aby měla nárok na peníze Sereš. Pokud to mají, pokud má neziskovka něco společného s migrací, s péčí o migranty, s péčí o prchlíky, je takzvaně, má nárokovou složku a je, má nárok na to, aby dostali peníze od George Sereš. To znamená od maďarského žida, který udělal a získal
svůj provozní kapitál od Rothschildovy banky. No, takže tohleto všechno snad na alternativě víme. Předpokládám, že to ví i Tomio Okamura a že to vědí i jiní poslanci SPD, že jakým způsobem probíhají systémy nasunování uprchlíků. Já vím, že mnozí z nich třeba nečtou Aeronet z nějakých ideologických, ideových důvodů, ale my tam máme spoustu článků, kde ukazujeme, jakým způsobem jsou například neziskovky působící ve Středozemním moři, například Sea-Watch, jakým způsobem jsou napojeni na financování z organizací a z fondů, kde zase ty struktury zase končí u Rothschildovy banky, u židovské banky. Končí znovu u George Sereš, maďarského žida. A končí v Izraeli. To znamená znovu, oni si opravdu vlastně myslí, že migrace do Evropy probíhá tak, že to financují nějací Arabové. Nějací Arabové v Líbyi si řeknou, co kdyby jsme začali vozit migranty do Evropy. Najednou je to napad. Tak to přece není. Ti migranti, jak můžou zařídit rozhodnutí evropských vlád, aby začali migranty vítat s otevřenou náručí? Jak by mohli ti migranti zařídit, že v roce 2015 andělka vystoupí na tiskovce a řekne, bereme vás všechny, refugees welcome, Flüchtlinge willkommen. No, jak by to mohli zařídit ti Arabové, ti pašeráci? No, takže chápete, tohle to přece vědí všichni, že kdo organizuje migraci. Jsou to Židé a židovské organizace. A zdůrazňuji židovské peníze. Dům Rothschild. No a co je to? Nebo kdo je to Dům Rothschild? No, Dům Rothschild je banka, organizační jednotka světového sionismu. Domu Sion. A já potom si projedu svodku hlasování. A vidím, že tam už nevidím při tom hlasování o usnesení o proti antisemitismu, já tam už nevidím ty poslance s vlastním mozkem a s vlastní hlavou v tom chlívku, v té kolonce SPD. Já tam vidím jenom Šábez Goje, jenom úslužníky Izraele, úslužníky sionistů, úslužníky organizátorů migrace. No, po usnesení a po schválení tohoto usnesení přišla pochvala od izraelského velvyslance Izraela Kace. V Praze přišla pochvala, kde pochválil český kneset, český parlament za přijetí tohoto usnesení a vyjádřil naději. On to napsal sice anglicky, ale že jo, Češi si to přeloží. Vyjádřil naději, že stejná a podobná usnesení přijmou i ostatní organizace, nebo ne organizace, ale ostatní státy, ostatní parlamenty, ostatních zemí. Takže, jako, chápete, takže pouze ten jeden jediný, ten, koho nesnášíme, nebo ten, proti komu jsme se aktivizovali, tak jenom maltéský rytíř Karel Schwarzenberg, hlasoval proti. A ta strana, která má prosazovat alternativu, alternativního voliče, toho, který bude nejvíc trpět tou migrací pro Boha, tak ta strana tam podporuje organizátory a finančníky, kteří stojí za importem migrace do Evropy. Za židovskými peněz, za organizacemi z Izraele, izraelské firmy a já nevím, oni asi nebydlí v Praze nebo nemají problémy s bydlením, ale všechny byty, nové byty v Praze jsou vykoupeny izraelskými realitními společnostmi a izraelskými důchodovými fondy. Proč SPD proti tomu nevystupuje, aby se zakročilo proti izraelským spekulantům z byty v Praze? Proč? No, protože by to bylo proti Milošovi. Milošovka by byla takzvaně
podtržená, to oni nemůžou připustit. Takže proti tomu nevystupují. Znovu, podpoříme někoho, kdo pojmenuje bytovou krizi v Praze, kdo zabrání bytovým spekulacím, bytovým zahraničním fondům, kdo si to dá do volebního programu, kdo tvrdě zakročí proti izraelským firmám v Praze. To je důležité. A taková strana získá podporu. Minimálně od nás, teda. To je Aeronet. Tohleto, co jsem viděl v úterý, je konec. Zlomená hůl nad SPD. Definitiv. Tohleto, co předvedli, já bych jim odpustil všech. I to, že tam jako hlasovali a že jako ovečky hajlovali ruce hore, je tohleto, že všechno tohleto, jak, že měli a co na to říct. To je co neuvěřitelné. Protože všechno by se dalo odpustit. Úplně všechno. A ten bod 7 od Kobzy, ten to zabil. Ten to zabil. Někdo, kdo má hájit alternativu, chce prosadit usnesení, které jde proti alternativním serverům v České republice. To je na přesvacku. Jednoznačně. Hotově. Já nevím, jak se na to díváš, ty Vítku, protože tohle to já už jako fakt jako nevím, jestli jsme jako u blbých na dvorku, ale to jsou všechny iluze, jsou pryč. Jsou v prachu, jsou rozdupány a zadupány v prachu a já rozhodně nevidím důvod, proč by někdo měl prostě hlasovat pro stranu, která podporuje Izrael, který provádí anexe cizích území a někoho, kdo, nebo organizací, které jsou napojené na Izrael, které jsou napojené na židovské struktury, které financuje, stojí za financováním neziskového sektoru v celé Evropě, který vítá migraci. Nechápu, proč v tom usnesení to nebylo. Nechápu, proč tam někdo nešel a nedal tam to usnesení. A teď zase bude takové trochu jakoby postěžování si, že přece při té rozpravě v tom zápisu, já jsem se díval, tam nikde nezaznělo návrh nějakého usnesení, který by odsuzoval například investování peněz od cizí fondů jednotlivých organizací napojených na Izrael, na izraelské občany. To je důležité, to připomenu. By se neříkalo jenom obecně Izraele, izraelské občany, kteří se podílí, spolupodílejí, případně financují a případně jinak podporují migraci do Evropy. Tohle to, kdyby tam zazněl návrh takového usnesení. To je něco jiného, že by to neprošlo. Já vím, že by to neprošlo. Ale mohlo to tam být někým navrženo. Nebylo. Ani jeden z těch poslanců tam nenavrhl žádné usnesení proti Izraeli, které by jmenovitě něco pojmenovalo. Byl tam ano návrh na Palestinu. Na Palestinu návrh od Leo Luzara, že i Izrael, teda i Palestina, stejně jako Izrael, má právo na sebeurčení a na obranu. Palestině to nebylo přiznáno, jenom Izraeli. Sněmovna to přiznala jenom Izraelcům. To znamená, že tohleto je povrchnost, to je naprostá licoměrnost. No a dělají to poslanci, kteří jsou v České republice, v zemi, která zažila Mnichov 38, v zemi, která přišla o Sudety, které byly anektovány de facto úplně stejným způsobem. Pro Boha, ještě hned skončíme, už přetahujeme, dáme si přestávku, ale chci říct, že jakým způsobem byly ostrženy Sudety. No, dámy a pánové, přece tak, že se mocnosti Velká Británie, Francie, Itálie spolu s Adolfem Hitlerem v Mnichově dohodli na tom, že Československo, jehož zástupci nebyli k jednání do Mnichova pozváni, že odstupuje své území Sudet Německu. To znamená, byla to dohoda o nás bez nás. Tak to bylo uděláno. No a co proběhlo v červnu tohoto roku v Izraeli?
ve vztahu ke Golanským výšinám, okupovaným Izraelem. No, sešli se Benjamin Netanyahu s Donaldem Trumpem a mezi sebou se dohodli, že Sýrie, která nebyla k jednání pozvána, že odstupuje od Golanských výšin a Golanské výšiny se připojují a stávají se integrální součástí Izraele. Došlo k tomu samému, co v Mnichově 38. A přišlo nějaké odsouzení z českého knesetu v Praze? Nic. Kde pro Boha bylo usnesení proti Izraeli odsuzující anexi Golanských výšin? Kde se tam našel jeden jediný poslanec, který by navrhl to usnesení? Nikdo takový nebyl. Nic. Zkrátka, co je dovoleno, jak se říká, co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Gojovi. To znamená, že když Izrael provádí anexe, připojuje si za pomoci dohody s americkým prezidentem cizí území, je to v pořádku. Když náhodou by toto udělal někdo jiný, tak hned jsou sankce a ohně na střeši. Když na Krymu Rusové odhlasovali v referendu, zdůrazňuji, to nebyla žádná dohoda, žádný Mnichov, v referendu místní občané si odhlasovali připojení k Ruské federaci, tak co z toho bylo? Řev, křik a sankce. No, protože to jsou Rusové, dámy a pánové. To nejsou Židé. To nejsou Izraelci. Takže na ně byly uvaleny sankce za anexe a za všechny připojení a odtrhávání a tak dále a tak dále. To znamená, na ně ano. Přestože to bylo překryté referendem a lidi tam hlasovali. No, na Golanách nikdo nehlasoval, ne? Tam nebylo žádné referendum o odtržení od Sýrie. To je ta licoměrnost. Chápete? To je to vlez do prdelkovství, do pozadí Izraele. Co bohužel tady předvádí prezident republiky a SPD jako truhlíci to po něm opakují. Já nevím, jestli aby se mu zalíbili, nebo aby získal nějakou podporu, nevím, proč to dělají, ale někdo by řekl, to je naivita, jo? Ale ne, pozor. Ten bod 7 od Jiřího Kobzy to mění. Ten úplně jinak překreslil herní mapu. To je útok proti alternativě. Snahou o usnesení ze strany SPD. A SPD pro ten Kobzův návrh pod číslo 7 hlasovala jako jeden muž. To znamená, já jsem s SPD skončil. Tenhle ten bod 7 je útok proti alternativě. To znamená, pokud někdo chce odsuzovat a zakazovat informování o tom, že procesy migrace do Evropy financují tací Židé, jako je Cereš, to znamená Židé, a že se to o tom nesmí mluvit, a že se to odsuzuje, tak v tom okamžiku se jedná o zradu. To je naprosto natvrdo, naprosto jednoznačné a musíme hledat nějaké jiné kádry, musíme hledat nějaké jiné politické strany, nějaké jiné prefekty, kteří budou prosazovat pro národní kotvu, a ne tohleto izraelské chucpe. Já to jinak nemůžu ani nazvat, takže já tady to ukončuji. Máme 20.21, dáme si jednu písničku, nějakých 5-6 minut a potom bychom se hned pustili do dalšího tématu. Přestávce. Fajn, takže dáme si pauzu, posloucháte Svobodný vysílač, naším dnešním hostem v páteční večer je šéfredaktor alternativního zpravodajského serveru Aeronet.cz, pan VK. Od mikrofonu a zdraví Vítek, za pultem ze studiu je také Petr, ze studia Midgard. My se loučíme na 5-6 minut, dáme si písničku a potom pokračujeme dál. Hezký večer. Tak, jsme tady zpátky. Vítku, jestli pak jste na chystaní. Já jsem nachystán, dokonce tady mám vylouhovaný lavandulomátový čaj, sypaný, takže všem doporučuji. A jsem tady připraven v podzimním čase s čajem, trošku takovým teplým, což si myslím, že se přímo hodí, pokud ne přímo svařák, ale to bude až od listopadu a Vánoce hlavně. Ale jsem tady připravený, v pohodě. Tak to je skvělé. Víte to, jestli VK je tady. No, slyším. Tak jo, pánové, můžete pokračovat, je to vaše, já se zase vzdálím.
Skvělý, skvělý. Tak já načnu další téma. Hrozba korespondenčního hlasování visí už i nad Českou republikou. Šéf ČSSD a ministr vnitra Jan Hamáček chystá razantní novelu volebního zákona, která může otevřít cestu pro stejné manipulace s volebními hlasy jako v Rakousku při prezidentské volbě. Ovlivnění výsledků parlamentních voleb v České republice v roce 2021, tedy za dva roky, skrze korespondenční systém je na stole. Toto schéma je naprosto dokonalé, nenapadnutelné a nespochybnitelné. Podivné výpadky sčítacích serverů během voleb a lepidlo obálek, které nelepí, to není zdaleka ta největší hrozba. VK, jaké máš podrobnosti k této připravované novele, která by měla vstoupit v platnost ještě do roku 2021 při příštích parlamentních volbách, které se, jak to tak vypadá, budou konat opravdu nikoli předčasně, ale dojdou tato, řekněme, turbulentní vláda a parlament, který je koalice, tak dojde řádně do toho roku 2021. Jak by mohly být ovlivněné parlamentní volby v roce 2021? No, protože vidíme samozřejmě ten nepěkný a smutný příklad z voleb z Rakouska v roce 2016. Jenom se to rychle připomeneme. V dubnu 2016 proběhly v Rakousku prezidentské volby. Norbert Hofer a Alexander van der Bellen se utkali ve druhém kole prezidentských voleb. No a výsledek byl tak těsný a řekněme takovým způsobem zvláštní, že strana svobodných začala zjišťovat a přijímat různé signály o tom, že výsledek voleb byl zmanipulován a ovlivněn korespondenčními hlasy, které v mnoha případech byly hlášeny, že jsou rozlepené a že volební lístky do nich jsou vloženy jako jiné, jako z nějakého jiného zdroje a tak dále a tak dále. Tohleto zkrátka bylo natolik vážné obvinění, že rakouský ústavní soud, nebo nejvyšší soud, rozhodl, že volby prezidentské budou zopakovány. No a ty proběhly potom v prosinci 2016. No a v těch prosincových už Alexander van der Bellen, nezávislý kandidát a bývalý šéf strany zelených, zvítězil zcela jednoznačně s předstihem a s náskokem. A ten problém byl způsobený především tím, že v Rakousku mají takový zvláštní systém korespondenčního hlasování, který vlastně chce převzít Česká republika. A my jsme byli do redakce informováni a pozorněni českou občankou, která žije dlouhá léta v Rakousku, a upozornila nás na to, jestli víme o tom, že i v České republice se chystá tohleto korespondenční hlasování. A popsala nám způsob. Ona byla totiž ve volební komisi a v Rakousku při volbách 2016 a popsala, jakým způsobem se dají a s největší pravděpodobností se manipulují rakouské volby, protože mluví o tom Rakušani úplně běžně mezi sebou, ale do mainstreamových médií v Rakousku se to nedostane. Ten systém, ten princip toho, jak vlastně to hlasování je zvláštní. Ten korespondenční systém v Rakousku probíhá způsobem, že lidé, kteří nechtějí volit osobně v místě svého bydliště, tak si můžou od místní volební okrskové komise vyžádat takzvané korespondenční lístky pro korespondenční hlasování. Pro laika to vypadá jako naprosto bezproblémová záležitost. Dostanete tedy doporučenou poštou domů do vlastních rukou hlasovací obálku, která je zabalená tedy v poštovní obálce, protože vám to přijde poštou. A děláte jenom to, že ji rozložíte, označíte jméno kandidáta nebo strany a znovu složíte, zalepíte a vhodíte do schránky. A zpáteční adresa je zpátky tedy na adresu okrskové komise v místě vašeho bydliště. To znamená, vy když třeba jedete v den voleb někam na druhou stranu Rakouska, někam prostě nebudete zrovna doma, tak je to výhodné v tom, že to prostě vhodíte do kaslíku, do poštovní schránky a ono to přijde v místní volební komisi. To znamená, jako funguje to, neměl by tam být žádný problém. Zdánlivě by neměl být žádný problém. A ten problém je obrovský. Tenhle ten systém, kdy člověk není fyzicky přítomný
u svého hlasovacího lístku, u hlasovací urny v den voleb, dává prostor k tomu, že vláda, režim může manipulovat výsledky voleb pomocí korespondenčních lístků. Využívá se k tomu poznatek toho, že k volbám nechodí všichni občané. Proto politici jsou rádi, že nechodí všichni občané k volbám. Protože kdyby chodili, kdyby to bylo povinné, tak tenhle ten systém by nefungoval. Tenhle ten systém ovlivňování voleb. A ten systém funguje jednoduchým způsobem. Ten korespondenční lístek, vy, když ho dostanete do ruky, tak ho dostanete, dostanete normálně doporučenou poštu, to znamená přímo do ruky. Jenže zpátky té volební komisi už cestuje a putuje pouze obálka, která je anonymní. Z hlediska volebního zákona jsou volby tajné. No a vy, když posíláte poštou ten svůj hlas, tu svoji volební obálku, tak tam není vaše jméno jako odesílatele. Je to naprosto anonymní zásilka, pouze s vaším hlasem. No a kde je zaručeno, že vláda nevytiskne 100, 200 tisíc hlasovacích anonymních korespondenčních obálek, které někdo nahází po republice do schránek a pošle volebním komisím. Protože, chápete, v každém volebním okrsku, až na výjimky, nikdy se nedostane k volbám, nedostaví v místních volbách, že 100% lidí. Pozor, to se stává u velmi malých okrskových komisí na malých obcích. To znamená, máte vesničku, kde máte 20 lidí, máte tam volební místnost a těch 20 lidí všech vám přijde k volbám. Jenže pokud pošlete volební lístek, hlasovací lístek, anonymní lístek do nějakého 10 nebo 20 tisícového města a pošlete, tak můžete těch lístků poslat třeba 2000 nebo 3000. Protože nikdo nebude vědět, který z těch lístků ve skutečnosti byl vystavený jakému konkrétnímu člověku v místě bydliště. To znamená, ta volební komise v místě, tam, kde je momentálně přítomná, tak ona má nějaký seznam nějakých lidí, to znamená státní organizace, státní úřad. A vy dostanete v podstatě potvrzení, že jste de facto si vyžádali nějaký dokument a někde to má být jakoby napsané. Jenže problém je v tom, že tyhle ty údaje nejsou nastavené způsobem, že by byly takzvaně neprůstřelné. To znamená, tohleto je ten systém takzvaně zvnitř. To znamená, když hlasujete v rámci své vlastní republiky. Stát tedy nějakým způsobem má jakoby možnost ovlivňovat počet distribuovaných hlasovacích obálek naproti nějakým lidem, kteří si údajně o tyto obálky zažádat. Jenže největší problém, mnohem větší než vlastně v domácím prostředí, je to zahraniční hlasování. U toho zahraničního hlasování je ten problém ještě mnohem hlubší, a to z toho důvodu, že ti rakouští občané, kteří jsou v cizině, tak si žádají o ty hlasovací obálky na svých ambasádách a nejsou vedeny žádné záznamy, žádné údaje o tom, kolik lidí si přijde osobně vyzvednout tu poštovní obálku na rakouské ambasády a kolik si to nechává na adresu někde v cizině posílat od dané ambasády. To znamená, ambasády nevedou žádné tyto jakoby kontrolní součty nebo kontrolní počty, protože to ani není možné. Ta ambasáda zkrátka, když tam přijdete, tak předložíte nějaký doklad, oni ho zkontrolují a naproti tomu vám vydají korespondenční hlasovací lístek, který je předplacený leteckou poštou a z té ciziny
ten lístek, ten volební lístek putuje letadlem, leteckou poštou do Rakouska na danou adresu podle toho, kdo jak nahlásí své trvalé rakouské bydliště. To znamená, že kolik je Rakušanů v cizině? No údajně 1 milion, 1,5 milionu, a to je dostatečný počet lidí na to, že lze naprosto jednoduchým způsobem manipulovat s volbama. To znamená, z ciziny přijde 570 tisíc lístků, jako přišlo v Rakousku při prezidentských volbách 2016, přes 500 000 jich přijde z ciziny. A teď není jasné, kolik těch lidí fyzicky bylo na těch ambasádách, těch 500 000 lidí, že si vyzvedli své korespondenční hlasovací lístky nebo si je nechali nějakým způsobem poslat. Zkrátka, znovu, vládě, pokud chce zmanipulovat volby, stačí, že z ciziny takzvaně pošle několik desítek tisíc hlasovacích lístků. Jednotlivé ambasády nebudou vědět, kolik jich vydali, protože chodí z celého světa. A ty lístky zkrátka přijdou, jsou otevřeny, rozpečetěny a jejich hlas je započítán. Není tam žádná zpětná vazba vůči nějaké konkrétní osobě, protože rakouské ambasády nemůžou vést jmenný seznam těch lidí, protože to je proti volebnímu zákonu. Jediné, co můžou udělat, je zkontrolovat. To znamená identitu člověka, který si přijde vyzvednout na ambasádu poštovní hlasovací lístek. To je všechno. No a vzhledem k tomu, že není žádná zpětná kontrola, rakouská volební komise nemůže ověřovat ty letecké obálky a volat na ambasádu a říct: dobrý den, my jsme tady dostali od vás, od vaší rakouské ambasády ze Spojených států 51 326 leteckých obálek ze Spojených států, z Ameriky. To znamená, to jsou naši občané a my bychom chtěli ověřit, jestli těch 51 tisíc a něco občanů, jestli skutečně si pro ty vaše obálky přišlo, nebo ty obálky někdo rozeslal ze Spojených států takzvaně ad hoc na černé duši. A ta ambasáda řekne: no, my vám to nemůžeme říct, my žádné takové informace neschromažďujeme. My nevíme přesně, kolik lidí si vyzvedlo tady u nás na ambasádě a kolik na konzulátu v LA a kolik na konzulátu v Chicagu. Protože to už není kontrolní mechanismus, ale to je investigace. A to není dovoleno v rakouských zákonech. To znamená, korespondenční hlasování je hlasování, kdy nemáte člověka, který by stál u urny a předtím, než vhodí lístek, byl by ověřen, jeho totožnost by byla ověřena v seznamu volitelů a voličů. Ale je to zkrátka lístek, který přišel od někud z ciziny dokonce a má být započítán do seznamu výsledků v daném okrsku a vy teď nevíte, který občan to byl. Řeknete si: no, vy to nemůžete vědět podle zákonu, protože volby jsou tajné. A to je ten nejkrásnější vtip. A protože známe a víme, že v každém okresku nikdy nepřijde k volbám fyzicky, osobně, 100% voličů, tak nikdo na to nepřijde. Na tenhle trik. Protože jestliže vám běžně chodí třeba v daném okresku volbám jenom 50% lidí a teď najednou přijde 1670 hlasů letecky ze zahraničí korespondenčně, tak každý si řekne: aha, to jsou naši občané, jsou to anonymně samozřejmě hlasy, a to jsou, oni jsou asi z ciziny, teda jsou v cizině, jsou na dovolených a tak, to je od nich zřejmě, no a započítej. No ale v Rakousku tenhle ten průser v roce 2016 nastal z naprosto jiného důvodu. A to je důležité zmínit. V Rakousku totiž v některých lokalitách a obcích
přišlo z ciziny přes více jak 100% oprávněný volič v daném okresu. A na tom základě vznikl ten skandál a došlo k opakování těch voleb. Tam totiž byly okrsky, kde přišlo 127% hlasů. Těch 27% hlasů navíc, to byly hlasy, které přišly leteckou poštou z ciziny. A jelikož je to více než 100%, než je hlášeno občanů k trvalému pobytu, tak je jasné, že jsou to občané, kteří tam nebydlí. Protože to je nesmysl. To je iracionální. Ale oni zkrátka je započítali ty hlasy, protože soud, rakouský soud řekl, že se jedná zřejmě o občany, kteří už nemají hlášené bydliště. To znamená, rakouské úřady v těch daných okrescích už neregistrují, protože jsou v cizině velmi dlouho, žijou tam velmi dlouho. A tudíž jakože to není proti ničem, ale každopádně to ukázalo na tu díru, bezpečnost díru toho systému. To znamená, vy nedokážete zaručit, že kolik vám přijde vlastně lístků zpátky k volbám. A to z toho důvodu, že přijdou nějaké anonymní lístky od někud. A teď vy jako si říkáte, jestli to jsou teda občané, kteří žijí tady v našem městě, nějakým způsobem si na ambasádě v cizině vyžádali hlasovací lístky a teď nám je sem posílají. A nebo je to balík hlasů, které někdo z vlády centrálně vyvezl do zahraničí a z cizích adres odeslal zpátky do republiky. Do velkých okrsků, aby se to takzvaně nepoznal. Protože v těch velkých okrscích, kde třeba máte třeba 200 tisíc lidí, je tam spousta lidí, kteří nechodí k volbám, přijde 40-50%, tak když to nepřesáhne těch 100%, aby to nebylo podezřelé, tak zkrátka nikdo na to nepřijde. A víte, že volby jsou velmi těsné. Prezidentské volby minulý rok rozhodlo 150, myslím, že to bylo 150 tisíc hlasů. Že to bylo 150 tisíc, Miloš Zeman vyhrál. Pokud si dobře na to číslo pamatuju. No a prosím vás, v Rakousku, v zemi, která je o 2 miliony, nebo no, skoro téměř o 2 miliony má méně obyvatel než Česká republika, tak tam korespondenčně hlasovalo přes 500 000 lidí. Víte, co by to znamenalo, kdyby korespondenčně minulý rok při prezidentské volbě hlasovalo podobný počet lidí v zahraničí? No, kdo myslíte, že by vyhrál prezidentské volby? Když všichni v tom zahraničí takzvaně hlasují jenom ty havlisticky nastavené kandidáty. No, vyhrál by Jiří Drahoš. Miloš Zeman by neměl nárok. Protože kdyby přišlo z zahraničí třeba jenom 200 tisíc hlasů pro Drahoše, tak Drahoš vyhrává volby. No a dámy a pánové, tohleto je přesně ten hlavní důvod, proč oni chtějí prosadit korespondenční hlasování. Přesně tenhle. To znamená, ten systém, znovu, aby jsme si ho jakoby ujasnili, aby jsme věděli, o co konkrétně, nebo v čem je ten hlavní problém, protože mnoho lidí i v tom Rakousku to pořád jako nedokáže pochopit, protože mají pořád ten pocit vevnitř, že přece existuje nějaké takzvaná párovatost, párová. To znamená, nějaký seznam voličů, počet a počet vydaných hlasovacích nějakých lístků. To znamená takzvané párování. No, problém je v tom, že ty volby jsou tajné. A to párování probíhá jenom v případě, že vy jdete k těm volbám osobně. A osobně se dostavíte té hlasovací urně. To je jedině v tom případě, to párování funguje. To znamená seznam jmenných volitelů, teda jmenných voličů na seznamu. Vy se tam dostavíte, předložíte občanský průkaz a jdete hlasovat s tím lístkem. To znamená, je to takzvaně vypárované. Nikdo neví, jak hlasujete. Jo, ta volba je tajná.
Jenže toto párování v případě korespondenčního hlasování je vypuštěno. Takže si představte, že do míst, obrazně řečeno, si představte, že hlasovací lístek, anonymní lístek hlasovací, přijde na nožičkách, přicupitá do volební místnosti, nikomu se nedokladuje a hned šup, skočí do volební schránky. A za ním přijde přicupitá další volební lístek, anonymní, a šup, skočí do volební schránky. Takhle funguje korespondenční hlasování. Na tomhle obrazně přirovnaném principu. Přesně tak. Není tam žádná párovatelnost. Takže si to představte. Máte velkou městskou aglomeraci Praha. Volební okrsek má 170 tisíc lidí. Nějaký malej, menší. 170 tisíc hlav. Volbám přijde v tom okrsku 61,2% voličů. To znamená, my můžeme říct, že nějakých 80 tisíc lidí nepřišlo k volbám. No a do tady toho okrsku z ciziny najednou přicupitá 56 327 korespondenčních hlasů. No to je nádhera, to je sláva. Máme vysokou účast, která se blíží 90%. Pražané jsou uvědomělí. No a tímhle způsobem se budou manipulovat volby. Přesně takhle. Takže já se nedivím tomu, že oni to chtějí takhle zavést, protože některé strany už jsou takzvaně na hraně, nedostanou se do parlamentu po příštích volbách a tímhle tím způsobem to oni chtějí zabezpečit a takzvaně ošéfovat. Přesně tak. To znamená, chápete, dovedete se představit, jaké hlasy pro jaké kandidáty, pro jaké strany budou z té ciziny chodit. Doufám, nemusíme vůbec jako nějak pojmenovávat, to je naprosto jisté. No a žádná kontrola, žádná jmenost, žádná parita tam nebude možná, nebude kontrolovat. A z toho jednoduchého důvodu, že zkrátka ty volby jsou tajné. Na tom dopise nemůže být žádný identifikátor, který by identifikoval vydání hlasovacího lístku nějaké konkrétní osoby. Jo, to je důležité. To znamená, protože jinak by hlas byl odvoditel. A to je zakázáno podle volebního zákona. I v České republice. Hlas musí být anonym. Je-li hlas vložen a vytažen, nesmí být dohledatelný k člověku, který hlasuje. To znamená, i ta volební obálka, která chodí v Rakousku, je také naprosto anonym. Úplně anonym. Není tam žádné dohledání nějaké osoby, komu byla vydána. A je tam pouze razítko u té letecké pošty, jako odkud to přišlo, že jakou poštu. Ale jinak je to všechno anonym. To je prostě ten systém, takhle oni to chtějí nastavit. No a já doufám, že si to všichni jako uvědomují. No a já jsem se díval na jednotové jako weby a tady to jako kteří poslanci jako proti tomu protestují a to je zase takových jenom pár poslanců prostě jako, že nikomu to prakticky ani nevadí, že vše bude jako vyhovovat. No a tady tím způsobem vlastně funguje potom jako Česká republika, to znamená, že oni koukají v cizině, jak to funguje. To znamená, jak to funguje v BBC. Takže, aby byl dobrý bedlam, tak se založí veřejnoprávní médii. Potom se dívají, jak to funguje s hlasovacími lístky s takzvanými korespondňáky v Rakousku. Jak se tam hezky manipuluje. Tak šup, uděláme to přesně jako v Rakousku. Budou korespondenční lístky. Budou nám chybět hlasy z domova? Pošleme si 150 tisíc hlasů ze svět. Korespondenč. A budeme těch 12-13% mít. Řeknou si třeba v některé straně. Nebudu jmenovat. No. A chápete, někdo se řekne, jako oni řeknou, že to jako bude hlídané, že to bude přísně jako kontrolované a
že všichni úředníci na ambasádách, že budou proškoleni a že budou ověřovat identity a tak dále. Ale to je bla, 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 to je chucpe. To je zkrátka takový ten šmus, který oni prostě chtějí na ty voliče bu, udělat, zkrátka navěšet jim ty budíky prostě na nos. Znovu to řeknu a znovu to zdůrazně. Na těch ambasádách to není o tom, kdo vás kontroluje. Chápete? To není o tom, že by třeba si řekla skupina českých občanů, 20 občanů, že jsou na dovolené a že budou hlasovat korespondenčně, že někdo by třeba na ambasádě byl tak nezodpovědný, že by jim neskontroloval cestovní pasy. To není ten problém. To není o té kontrole na té ambasádě vašich totožností. To je problém v tom systému, v té architektuře. Že stát vyrábí ty volební lístky. Stát je nechává tisku. Stát je distribuuje. A ten stát je stělesněný nějakými ministerstvy, které toto organizují. A ty lístky, když se objeví v zahraničí, tak nikdo přece nemluví o těch ambasádách. To nemá s nima nic společného. Stačí ty lístky z ciziny odeslat. Již vyplněné. S předem vybranými žádoucími stranami anebo kandidáty. Protože ta kontrola té parity nefunguje a neexistuje korespondenční hlasování. A to je celý problém. Takže, chápete, znovu, ten rozdíl mezi kádry a diletanty. Když se buduje národ a stát, do čela jsou dosazováni kádři. Když se ničí, likviduje a destruuje, do čela jsou dosazováni diletanti. No, já doufám, že každému je to jasné, že co to všechno znamená. Znovu, je třeba začít psát poslancům, je třeba na to skočit, aby lidé nemlčeli, aby protestovali proti korespondenčnímu hlasování, aby to v té novele volebního zákona nebylo umožněno, protože jinak to dopadne jako v Rakousku, že z ciziny začnou chodit 500 000 hlasovacích lístků pro Alexandra van der Bellena. Naprosto nesmyslně, prostě tam skoro nikdo z těch cizích lístků hlasovacích, jenom pár, to bylo pár procent, co přišlo z ciziny pro Norberta Hofera. Všechno to přišlo pro Alexandra van der Bellena. On je trockista, pochází z trockistické rodiny. Takže proto byl zvolen jako prezident. Takhle oni to mají ošefované. No a že se na to přišlo tehdy v polovině roku 2016, bylo jenom kvůli tomu, že to zblbli a že do některých volebních okresků přišlo více než 100% hlasů, což je nesmysl. Jinak by se na to nepřišlo. To je to jediné, k čemu došlo. No, takže já vím, že teď už mnoho lidí si říká, no a tak jako jak to změníme, budeme kontaktovat naše poslance. Já jenom doufám a věřím, že to dopadne lépe, než v úterý při hlasování o skandálních návrzích na podporu Izraele, o tom skandálním návrhu na odsouzení zpravodajské alternativy, která informuje o tom, kdo koordinuje migraci do Evropy, čí jsou to peníze a kdo to jsou, co je to za lidi. A že to nedopadne stejně jako při hlasování o České televizi, kdy všichni kritizují televizi, všichni nadávají a kritizují, jak vede kampaň a kampaň proti Andrejovi a nakonec se ukáže, že všichni nebo většina z hnutí ANO hlasuje a dává ruky nahoru. Takže doufám, že to nedopadne v případě tady té snahy o, řekněme, postavení se proti novele návrhu volebního zákona, aby ta korespondenční forma hlasování nebyla umožněna. No, protože pokud bude zavedena, já to řeknu otevřeně, už nemusíte volbám ani chodit v takové případě. Protože bude vyřešeno, bude hotovo. Naprosto totál. Protože v těch volbách samozřejmě, když máte takovouhle účast, okolo 60%, tak k tomu, abyste se dostali do parlamentu, abyste překročili 5% hranici, podle počtu stran, které se dostanou do parlamentu, tak potřebujete
někde okolo 180 až 230 tisíc hlasů. Když je těch stran více, tak je to více, je potřeba více hlasů, když je to méně, tak stačí nějakých 150, 160 tisíc, abyste se dostali do parlamentu. No a kde je, jak, co je to za problém dostat do parlamentu 5-6% stranu nějakých 170 tisíc hlasů? To je úplně snadné. To se rozešle z celého světa, obálky. Šup, je to tam? Naprosto legálně. Rozešlo se to na velké okrsky a tam, kde chcete mít své poslance. Takový ten návod, to bylo od té paní, co jsme dostali z Rakouska, že oni si vytipovali okrsky, kde chtějí mít své zvolené kandidáty a tam posílali ty korespondenční hlasy a přehnali to. A proto tam najednou bylo 127% hlasů. Jo. No ale jak to myslíte, že to bude se dělat v Česku? Se řekne, hele, tady a ty Praze, tady my to potřebujeme, tady v tom obvodu potřebujeme, aby to tam bylo od nás, aby ty naši kluci, aby se tam dostali do toho parlamentu. Tak to pošleme tam, kolik těch hlasů potřebujeme. No to vypadá na nějakých 56 tisíc, no zhruba. Pošleme 60. No, takhle. Kápete, chlapci si to udělají pro sebe. Česká republika je zemí, která je řízena Židy, která je řízena z Izraele. A lidé potom jako úplně tupí se diví, že když dojde na hlasování o nějaký pronárodní věci, tak s naprostým šíleným výrazem hledíte na poslance z alternativní strany, který chce prosadit usnesení proti serverům České alternativy. A nechápete, nerozumíte tomu. Jste úplně vyděšení, co to má znamenat. Co je to za chucpe? Co je to za lidi? Takže já doufám, že to všichni uvědomují, proti čemu stojíme. To znamená, rozhodně asi tady nikdo nebude prosazovat nějaké Milošovky a další věci, ať to dělají lidé, kteří nemají páteř, to znamená, pokud jim to vyhovuje, prosím. Ale znovu zopakuji, nechoďte v krocích a ve šlépích prezidenta republiky, protože on je pod ochranou, on je zasvěcený a on může tou bránou procházet. On může, ne, že může, on musí dokonce. Takže on ano, ale není důvod, aby kohorta šáby zbrojů za ním šla v jeho stopách a byla spálena při průchodu bránou Klamat. To je naprosto jasné a bohužel tak jednoho povolaných, málo vyvolených, takhle bych to řekl. A zkrátka musíme dál hledat správné kádry, které zkrátka nezradí. Takže takhle bych to ukončil, máme 21.01, dáme si přestávku 5 minut a potom bychom se hned pustili do telefonických dotazů. Co říkáš, Vítku? Určitě, já jenom VK doplním informaci, připomenu a poznamenám, že hlásíme a evidujeme opět problémy se streamy, tentokrát se záložními streamy, které ale ovšem některá Wi-Fi rádia v rámci databází Recivy a tak dále přebírají právě z tohoto serveru a začal se nám to vypínat někdy kolem 8 hodiny a není to z předimenzace, protože my máme předimenzováno, tento server je celosvětový, to znamená, že je na zvýšený počet slotů v rámci připojených uživatelů dimenzovaných. Přesto dochází k náhlým vypínáním tohoto serveru. Pavel to musel před chvíli znovu zapínat. Takže není sice dost útok na naše stránky jako minulý pátek. Hlavní stream jede, všechno je v pořádku, akorát, že dochází k divným výpadkům a početným výpadkům záložních streamů na Listenu, na serveru, který máme jako záložní. Takže to je jenom informace. Na konci této hodiny my si dáme teda opět písničku, omlouvám se za případné způsobené komplikace, když tak si přepněte na hlavní stream, který vidíte na stránce svobodného vysílače v rámci ikonky živého vysílání. Takže to je všechno, dáme si písničku a po písničce se vrhneme na telefonické dotazy vás posluchačů, takže si žhavte vaše mozkové kapacity i vaše chytré mobilní telefony, doufám, že chytří jste i bez nich a po písničce tady se na to pustíme. Hezký večer. Tak jsme tady zpátky. Vítám vás všechny v pořadu u Klábosnice. Vítek a pan VK už čekají na vaše telefonické dotazy. Takže jsme nastartovali telefon. Je vám k dispozici číslo 774-139-044. Máme prvního volajícího. A Vítku, jak jsme na tom? Jste připraveni?
já tak tady zhruba jsem jako týlová podpora, ale spíš VK, jako hlavní protagonista VK, jsi tady? Máme. Ještě? No, už je tady. Výborně, tak já můžu vzít prvního volajícího. Dobrý večer, já vás zdravím ve vysílání. Můžete položit rovnou otázku. Ano, já jsem si to napsal, abych netratil čas, takže je to otázka trochu off topic question. No. Otázka ohledně singularity. Chtěl bych vědět, co bude pro člověka smysl jeho existence. Jaká budou potěšení pro takovéto vědomí? Pro člověka, jelikož má city a pět smyslů, je takovýmto faktorem sex, sport, lov a tak dále. Ale pro přenesené vědomí do kvantového procesoru postrádám hnací sílu vlastní existence. Možná žít a existovat věčně, aby se to ale nepodobalo vězení. No, děkuji za odpověď a doufám, že mi bude odpovězeno. Děkuji, nashledanou. Děkujeme. Hezký večer. Taky nashledanou. Velmi dobrá otázka. Jenom připomenu, že jak pán začal mluvit o sexu, tak šlo k výpadku telefonu, to nebyla naše cenzura, jo, jenom aby... Já jsem slyšel, že to bylo nějaké špatné spojení, ale já jsem slyšel otázku velmi dobře. Tohle je filozofická otázka. To je věc filozofie a takzvané hegelovštiny, nebo hegelismu, takzvaného, řekněme, problematika takzvané dialektiky, to znamená jsem, tudíž myslím a myslím, tudíž jsem. No a tenhle ten kognitivní princip, který vychází vlastně z filozofického ukotvení, já tam slyším nějaký telefon, který mě strašně ruší, jestli to je možné vypnout, prosím vás, jo? Haló? Já to neslyším, VK, asi... Nevím. Já slyším zvonění zvonění telefonu, jestli je to možný vypnout. Jo, tak já jinak... No, tady u nás nic není, tak nevím, jestli to je někde interference v rámci spojení Skypeu, ale tady fakt nic není, VK. Nevím, co to mohlo být, ale povídej. Dobře, jenom chci říct, že tohle je spíš jakoby filozofická otázka. No, potěšení, ano, samozřejmě, potěšení, to je jeden, ani ne, a je pozor. Hnací motor je něco jiného. Hnacím motorem člověka žít, to znamená složené člověka, aby žil, tak je naděje. Naděje je hnacím motorem života. Potěšení jako taky, samozřejmě, ale naděje. Naděje to je to hlavní, protože ráno, to je důležité, ráno nechodíte do práce kvůli potěšení. Ne? Teda někteří jo. Někteří milují svou práci a chodí se strašně těší, už večer říkají si, už abych byl v té práci ráno. Tak někteří jo. Ale většina lidí ne. To znamená, potěšení není hnacím motorem. Vy chodíte do té práce kvůli naději, že si snad teda jednoho dne vyděláte dostatek peněz, že budete moci zabezpečit svoji rodinu. Že snad jednoho dne budete mít na to, abyste si pořídili vlastní dům a respektive abyste splatili tu hypotéku na ten dům, který teda už jako máte někdy za 30 let. A to znamená ta naděje, že až to budete mít, takže snad ještě pomůžete jako nějak finančně svým dětem. To znamená naděje žít, abyste něčeho mohli v životě dosáhnout. Ano, potěšení je důležité, ale to jsou pouze distrakce, nebo to znamená odvádění pozornosti od těžkosti života. Potěšení, to, že člověk má nějaké potěšení, já bych neříkal potěšení, spíš závislost. Závislosti jsou cestou na distrakce, na odvedení pozornosti od těžkosti života. Cigarety, alkohol, internet, sociální sítě, počítače, automobily, rychlá auta, drogy, sex, to znamená ta distrakce, zapomenutí na realitu, těžkosti žití, k tomu slouží tady ty citové záležitosti, ale není to smysl života, není to ten drive, ten hnací motor života je ta naděje, že jednoho dne to bude lepší. To znamená, naděje
je hnacím motorem života. A pokud lidem seberete naději, tak je zabijete. V tom okamžiku je zabijete, pokud vezmete naději. A pokud někdo tohleto chce zažít aspoň v virtuální realitě nebo jako, tak doporučuji, pokud máte teda doma počítač, tak si pořídit počítačovou hru, která se jmenuje Soma, nebo Zoma, ale psáno Soma. To je v podstatě jakoby hra, která je na, je to teda science fiction, motivované setting je do science fiction, ale řeší se tam právě tady ta hegelovská otázka existencionalismu. Takže tady to, na co se ptal pán, můžete zažít jakoby na vlastní pocity v téhle počítačové hře, protože tam se to řeší jenom velice rychle, aniž bych tady vyráběl nějaký spoilery, tak to je o tom, že ta hra na začátku pojednává o tom, že technologie dochází do takové míry, že vědomí člověka je překopírováno do počítače. Hlavní protagonista na začátku si sedne do křesla, dají mu na hlavu něco, co je podobné jiným zařízením, o kterých já někdy hovořím, a okopírují mu jeho vědomí do stroje. A během toho procesu on skolabuje, to znamená se mu zatmí. A probere se v prostoru, kde je tma, v místnosti, kde je tma, úplně v jiném časoprostoru a neví vlastně v podstatě, kdo je, a dívá se na ruce a jsou to ruce stroje. A neví vlastně, kdo je, co je. No, o tom vlastně je vlastně celá ta hra, která vlastně řeší tuhletu hegelovskou otázku. Pokud ji odehráte tu hru, tak pochopíte ten zásadní přesah. To znamená, že člověk nepřestává být člověkem ani v té chvíli, kdy celé jeho tělo je stroj. To už odkazuje na tu novou knihu, na takzvaný hexatest, protože člověk zůstane člověkem, i když bude v mechanickém těle, v jiném nosiči, a i když dokonce nosič nebude mít žádný, bude mít jenom kvantové vědomí. Člověk, vědomí, self-consciousness, je to, co definuje člověka. Je to to, co říkali Řekové, to psyché. To znamená, to je definice člověka, ne vaše tělo. Vaše tělo je nosič. To není člověk. To je nosič. Nosič vašeho já. Pro život v kyslíkové atmosféře. Na povrchu planety třídy G, na které žijeme. Tomu, aby naše vědomí mohlo se pohybovat v trojrozměrném prostoru, manipulovat s předměty, tak máme toto tělo, které máme. To znamená na biologické uhlovodíkové bázi na povrchu třídy planety G. Kdybychom měli vědomí jiných entit, žili bychom na planetě, která je vyplněná plyny. To znamená na povrchu, nebo ne na povrchu, ale v prostředí plyné planety 3D F. Tady já už vlastně odkazuji vlastně na ty věci z té nové knihy, ale vidíte, ono to jako všechno jako jde do souvislostí. To znamená, je to dobrá otázka, velmi, velmi za ní děkuji. A je to ten přesah toho filozofického hegelismu do vlastně do systému takzvané čtvrté průmyslové revoluce, to znamená bionika, stroje, robotika, autonomní systémy a v konečné fázi singularita, tedy splynutí člověka, rozumějte, vědomí člověka se strojem. Takže takhle bych to uzavřel a pustili bychom se do dalšího tématu. Tak já vás vítám ve vysílání, můžete položit otázku. Tak, dobrý večer, tady je Karel z Německa. Já bych jenom první věci řekl, jak tam byly ty problémy s těma streamama. Já to celou dobu poslouchám na tom záložním streamu, pravda, s německou IP adresou, ale běželo to všechno celou dobu naprosto bez problému. To se vůbec nedá srovnat s tím minulým pátkem. A teďka k otázce pana VK.
Chtěl bych se zeptat něco na George Friedmana. Určitě to jméno zná. On vydal několik jakoby zajímavých knih, respektive já jsem viděl jedno video na YouTube. Bylo to na Chicago Council of Global Affairs a to bylo to, co tam on prostě na plnou hubu říkal. To bylo naprosto šokující ohledně toho, jak prostě Američani fungují směrem na venek a že on tam říkal takové věci, jako že oni nemůžou vstoupit na ten eurazijský kontinent, protože by byli okamžitě demograficky přečísleni, ale v podstatě říkal, že musí neustále dávat ten klín mezi prostě tu starou Evropu a to Rusko, aby a ten vlastně víceméně on tam vylíčil tu strategii toho Trojmoří. No a byla v tom spousta dalších věcí, jo. Takže nechávám teda pana VK, ať tomu něco řekne a učím se, děkuju na shranou. Děkujeme. Já děkuji. No samozřejmě George Freeman a CFR, Council on Foreign Relations. Oni měli Atlantic Council, samozřejmě, ten je velmi, velmi často se zabývá, má, nebo hostuje vlastně v podstatě i jeho proslovy. A oni mají de facto problém s udržením konceptu toho takzvaného systému podle americké vize světa, systému Pax Americana. To je ten hlavní cíl, o co usilují v podstatě američtí neokoni, to znamená ti neokonzervativci. A oni vedou válku ve Spojených státech proti takzvanému Deep State, to znamená, to jsou neoliberálové, kteří usilují o globalizační projevy ve Spojených státech. To je ten hlavní rozdíl mezi nimi a ta válka de facto se zdá, jakože je vedená směrem jakoby k Rusku, nebo směrem jako k ostatnímu světu, ale je to válka konceptů uvnitř americké státní moci. To znamená, ty hlavní útoky proti Donaldu Trumpovi, všichni s tím budete souhlasit, nepřicházejí od Ruska. Ani útoky nepřicházejí proti Trumpovi, nějaké brutální, zákeřné někde z Evropy. Ty útoky přicházejí zase od Američan, ale od kterých? No, od liberál, od takzvaného Deep State. To znamená, on vadí, Trump vadí, že prosazuje takovou tu pronárodní doktrínu, která vyhovuje neoko. Ale pozor, na americké alternativě je tahle ta pronárodní doktrína Donalda Trumpa velmi chybně interpretována jako vlastenectví. Já jsem to viděl i vlastně, nebo to stále ještě registruji u Alexe Jonesa na Infowars, i když on už také je z toho pomalu vyléčen, dalo by se říct, do určité míry, když ne úplně, ale znovu, Donald Trump je kandidátem židů, to znamená chasidů, nebo židů s velkým židů. Pro ně on je prezident, stejně jako Miloš Zeman je pro židy, pro chasidy, zástupcem nad Mahrálem v Praze. Z tohoto důvodu, plně ze stejného. A problém je v tom, že to, co jsem říkal v první hodině, nebo ve druhé hodině ještě, o té chůzi ve Šlépěji za takovými kádry, jako je Miloš Zeman, ale i ve Šlépěji za takovými kádry, jako je Donald Trump, je nebezpečné. Protože oni mají za úkol procházet některými branami a provádět některé procesy, ale to neznamená, že jsou to procesy, které by byly v skutku čistě a čistokrevně, když to máme takhle říct, pro národ. To jistě vidíte u Miloše Zemana, že v první řadě jsou to kroky, které jsou ve prospěch Židů a Izraele. Izrael sem, Izrael tam, pokud bych měl parafrázovat jeden výrok Miloše Zemana z dřívější doby. A to samé Donald Trump. Izrael sem, Izrael tam. Takže ano, samozřejmě, že George Friedman je člověk, který o tomhle tom umí vyprávět, vysvětluje pozici systému Pax Americana, ale znovu je třeba se na to dívat v tom smyslu, že neříká to, on říká A, ale neříká B. Nedojde až na to dno, že by řekl, víte, a tyhle ty problémy my máme právě kvůli tomu, že čelíme válce s a mezi.
To znamená, to už neřekl. Ani on si to nemůže dovolit. Protože pokud by pojmenoval válku mezi Židy a Židy, tak by ho odstranili. Samozřejmě. Stačí se podívat na Valerie Pekina. Ten mluvil a vysvětloval koncept židovského řízení v Rusku velmi podrobně, ještě do nedávna, až do chvíle, než přišel o manžel za podivných okolností. A od té doby ticho po pěšině. Co znamená, ta videa stále jsou na YouTube z té minulé doby, kdy on tam vysvětluje úlohu Židů a tak dále v Rusku a tak dále a tak dále, to tam všechno je, ale teď už nic. Teď už jenom vždycky jenom nakousne, že no a oni třeba mají okultní centrum řízení v Praze, Židé a tak dále, to znamená nakousne, ale už to nerozebírá, jako to rozebíral v minulosti. No a tím je to dané, takhle bychom to mohli říct. A právě tady to od George Freemana taky neuslyší. Takže takhle bych to uzavřel a pustili bychom dalšího volající. Vítám vás ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, tady je David Altman, zdravím osazenstvo studia a posluchače. Nebíhá vás takové specifické konkrétní dotaz. Rád bych věděl, co stojí v pozadí vašeho jednání a konání. Mám totiž za to, když vás poslouchám teprve po druhé, že váš vzorec chování vykazuje jisté nesrovnalosti, které bych si rád ujasnil. Jde mi tedy o to vaše finanční pozadí, o tom, jaká to vás motivuje k tomu, co děláte, a kam tím směřujete. Bylo by možno na tohle odpovědět? No, ještě samozřejmě. Pokusíme se, díky. Tak pokud je to upřímně a křišťálově upřímně myšlená otázka, pokud to není ano, trolinka je. Provokace, je. Tak bych vás ujistil, že nás samozřejmě sponzoruje Kreml a Vladimír Putin zcela jednoznačně. To pravidelně dostáváme palíky a kufry peněz, takže včetně vodky samozřejmě. Takže to je to naše finanční pozadí. A co se týče motivace, no prosím vás, tak tý budeme vážní samozřejmě. Víme, ve vtipu, ve srandě, ale pokud jde o vážnou motivaci, já se obávám, že byste tu motivaci, pokud nás posloucháte delší dobu, jakože asi ne, jste říkal, že po druhé posloucháte, tak asi to nepochopíte, ale ta motivace vychází z některých, řekněme, vizí, které mě jako donutily nějakým způsobem zahájit nějakou informační, řekněme, osvětu, takhle bych to nazval, to nejlepší, informační osvětu o některých procesech, které musí být přijaty a musí být nakročeny a nastoupeny v zájmu záchrany národa. A kde k tomu člověk přišel, nebo jak se to najednou stalo, to já vysvětluju v podstatě v těch dvou knihách. Tam se to dočtete. A proč o tom nechci hovořit na rádiu? Je to hlavně kvůli tomu, že jsou to daleké přesahy, které nejsou součástí, řekněme, politického rozměru našeho pořadu. To znamená, že jsme se dohodli, že nebudeme tady to příliš tady rozebírat, kdo má zájem, řekněme, o nějaké okultní prvky, o mysticismus, o věci, řekněme, takzvaného paralelního řízení a paralelních světů, tak může vlastně získat tady ty informace toho, že si pořídí nějakou tu knihu, že to přečte a tam získá vlastně nějaké ty odpovědi na tady ty zásadní otázky. Takže asi tímhletím způsobem bych na to odpověděl a myslím si, že tak je to asi nejlépe pochopitelným způsobem zodpovězené. Takže děkuji za dotaz, no a dáme prostor dalšímu volejci, pokud máme. Já tam slyšel už nějaký zvonek, že zvoní někdo další, takže uvidíme. Bylo tam něco, já jenom ve zkratce se připomenu za nás, nebo respektive za sebe, tak nás k tomu, co děláme, tak nás k tomu žene, motivuje, stimuluje nesouhlas se standardním nastavením v rámci konfigurace politické scény v České republice. Ať se jedná o zaslepený neoliberalismus, ať se jedná o podpora LGBT komunit bez jakýchsi logických zásad, ať se jedná o podporu homosexualismu, ať se jedná o podporu adopcí dětí homosexuálními páry, ať se jedná o podporu migrace, islamizace, ať se jedná o podporu různých deviantních skupin, které se snaží diktovat lifestyle, takzvaný většině, to znamená, mapujeme tu určitou, řekněme, diktaturu menšin, která se snaží autokraticky jaksi
diktovat většině to, co si má myslet, a politici jako takový, kteří nám se snaží různými směrnicemi, direktivami nakazovat, co si máme myslet, koho máme poslouchat, co máme číst, jaký máme mít názor a tak dále. To je prostě soubor opatření, které se postupně utahují šrouby v rámci svobodného projevu, komunikace, názoru, platform a tak dále. Prostě tohle nás štve a to je ta moje hlavní motivace, proč dělám to, co dělám. Prostě politická korektnost, která prostupuje vším, a člověk se musí bát a obávat, co může a nemůže říct, aniž by ho za to nikdo nekáral, nekybicoval, nepostihoval v rámci souboru a sestavy neziskových organizací, které vlastně tvoří architektonicky jakousi pátou kolonu pomyslnou paralelní řídící struktury tohoto systému, jako je Janáčkova rekonstrukce státu a další organizace, které se snaží stimulovat. Nezlob se, Vítku, že tě přerušuju. Ne, v pohodě, já už jsem stejně mluvil, v pohodě. Právě přišla zpráva od ruské televize RT, je to alert, poplach, na planetu Zemi se řídí asteroid. NASA právě vydala varování, že kámen o velikosti Eiffelovy věže, že se řídí na planetu Zemi. Je to teď novinka na RT. To tady vyskočilo, no. A to asi nespůsobí žádné velké katastrofy, ale možná, že to bude hodně svítit na nebi, takže... Jo, jo. A kdy přesně říkali, že to má přiletět? Tam nepíšou. Tady píšou, počkej, já jsem to ještě nepročet, jenom vyskočilo. Jasně. Ne, ještě ne. Neudávají čas přímo. V rámci dopadu toho asteroidu. Žádný. Jestli to nebude něco jako tungulský meteorit, víš, v roce 1907, tak něco takového, že to udělá díru někde do světa. Je to zajímavé, teď mi zdory vyskočilo. Hmm? Každopádně dám to dalšímu volajícímu, aby jsme nedodržovali, jo, tohle to je... Přesně tak, to je jenom, abychom vyjádřili postoj i za sebe, jak co nás žene k tomu, co děláme. Tak, dáme prostor dalšímu posluchači, Petře. Zdali je ještě potřeba telefonovat. No, máme tady volajícího, tak ano. Máme volající, tak máte slovo, prosím. Dobrý večer, slyšíte mě? Já jsem minule, paní Dagmar z Moravy, minule jsem tady mluvila o těch blikajících světýlkách Signál festivalu, ale to nechme spát a měla jsem tam druhou otázku, pokusím se to dát trošku stručněji, minule jsem se tam zamotala, takže... Je to křesťanský kazatel Pavel Steiger, napsal v roce 1991 knihu Zápas o duši, kde vykládá proroctví z Bible, proroka Daniela a zjevení nejvíce. Bylo to napsané v době, kdy se formovala Evropa v Evropské hospodářské společenství, ještě neexistovala Evropská unie tak, jak dnes. A on v té době už předpovídá vznik novodobé římské říše a antikrista, který by měl podle toho, co tam vychází z Bible, přijít z historické Sýrie a měl by napadnout Egypt. My jako země bývalého Československa jako bychom k té říši neměli patřit, protože jsme tam nebyli ani předtím jako u zemí. Ale měla by vzniknout vlastně taková severní říše, ke které by patřilo i Německo a severní země. A v poslední době mně připadá, že všechno k tomu spěje, i to, že se má Evropská unie buď reformovat nebo rozpadnout. A také další věc tam hraje papež, který podle zas dalších proroctví, podle Nostradáma by měl být, patřit v tom hrát nějakou roli, jako nějaká taky šelma ze zjevení nebo tak. Co si o tom myslíte, co k tomu můžete říct, pane VK? Děkuji. Děkujeme, mějte se hezky. No, já děkuju za dotaz. Já neznám tady to proroctví, neznám ani toho kazatele, takže to se omlouvám, protože tuhle tu část komentovat nemohu. Co se týče takzvaného obrazu Severního království, nebo řekněme Severní říše, nebo tohoto, co je pod tím nazýváno, tak já vím, že to nepatří do tady toho pořadu.
to je, znovu se omlouvám, zase někdo nás nenapadal, jakože ne, to nechci odpovědět, že někomu říkám, hele, nemůžu o tom mluvit, kup si knížku, jo. Nechci, aby to takhle vyznělo, ale není to... Pane Veka, tak pokud to bude v nějaké kratší formě, tak posluchač se ptá, posluchač je pán, vox populi, že jo? já se pokusím jenom velice krátce, protože to bude to jako úplně jiné téma. Vize, to znamená proroctví, jsou náhledy do astrální roviny ve skutečnosti, které se zhmotňují v očích, respektive skrze oči do mozku takzvaného osvíceného nebo ozářeného člověka. Těm lidem se o tom říká jasnovidci nebo proroci, se jim říká, jo? To znamená, to je průzor do astrální roviny. Problém s astrální rovinou je, že neukazuje ne nezbytně jenom budoucnost, ale je to kvantový prostor. To znamená, ukazuje jednu z iterací, která má charakter v časové minulosti, v budoucnosti nebo v přítomnosti. Interpretace proroctví je proto velice ošemetná v tom, že můžou zobrazovat informace z minulosti, nikoli z budoucnosti. I když se v nich nacházejí osoby, které jsou z přítomnosti. Vidíte třeba iteraci, kde vidíte současné politiky, ale prostor, který je promítaný, který vidíte ve vizi, je prostor, který je starý 60 tisíc, 70 tisíc, 100 tisíc let. A nacházíte se úplně v jiném časoprostorovém kontinu. To znamená, jste v jiné iteraci. Proto já se dívám na proroctví velice jinak než většina asi lidí tady, kteří nás poslouchají. Mě nezajímá ani to, co vidí, ale kdy se to odehrává. To je to, po čem já třeba pátrám při některých těch cestách. Protože to je to vlastně to nejdůležitější, kdy se ta iterace odehrává. Někdo třeba říká, kdy se to stane, a nebo kde se to stane, ale důležité je spíš říct, kde se to stane. A výraz proto, například Hebrejci mají výraz pro kde, to znamená obsažení času i prostoru, a jiné jazyky nemají pro kde, časový úsek. To znamená, v normálních jazycích kojských národů máte jenom kde, anebo oddělené kdy. Hebrejci mají kde. To znamená, jak čas, jak prostor, změna. A to už zase ten přesah do té nové knihy. Proč? Oni to vědí. Proč Židé to vědí? No, a to by bylo právě na jinou diskuzi. A na to už fakt nemáme čas. Takže musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Máme 21.37, takže doufám, že ještě stihneme pár lidí, abychom to stihli do 22. hodiny. Dobrý večer. Vítám vás ve vysílání. Můžete klást otázku. Dobrý večer, tady Jana z Tábora, zdravím všechny. Já jsem chtěla jednak trošku popravit ten zažitej prostě, jak se říká o tom, že Česká televize má 7 miliard koncesionářských příspěvků, tak ona má přes 5 miliard 600 milionů z koncesionářských poplatků a má tam i nějaký vlastně další zdroje, takže to bych jenom tak upřesnila. Já jsem si to prohlížela i, protože jsme chodili na jednání Rady ČT, kdy začínal Petr Dvořák, takže vím, jak mu to tam skoro všichni schvalovali, kromě jednoho radního, který byl kritický, takže tenkrát jsem to podrobně sledovala a koukla jsem si teďko na výpis toho rozpočtu, který je vlastně na internetu každý rok. Takže je tam přes 5 miliard 600 milionů je z koncesionářství poplatku, je asi 3 miliony 600 těch přijímačů. Já jako prosím, mohlo by se jich položit otázku, opravdu máme málo času, omlouvám se. Jo. No, já myslím, že to je docela zajímavé, že třeba přes 2 miliardy je na mzdy, je tam 2900 zaměstnanců, takže jsem i si spočítala, že průměrný spojištění, průměrný měsíční plat, včetně teda těch asi uklízeček a všeho, je 58 přes 58 tisíc, takže by bylo docela zajímavé si propočíst asi jenom takový průměr a samozřejmě jsou určitě různý ty platy.
Já jsem chtěla se zeptat, co říká pan VK, jestli je taky nadšen tím, že je Atlas konspirací pana Šlérky. My jsme včera byli s jedním z kolegů ze Svobodného vysílače v americkém centru, kde Šlérka měl taky jako v rámci konference Člověk a média příspěvek a vlastně myslím si, že je výborný, že to vzniklo. Honza Koral je tím taky docela nadšen a teď tam přibyla, myslím, dneska i analýza 17. listopadu Miroslava Dolejšího, že tímhle vlastně docela se dost zase ty informace z Altimedii dostanou k veřejnosti širším. Já jsem mu za to i tam jako poděkovala za nás a taky jsem tam mluvila o to zhazování mailů a bylo to zajímavé, bude to na YouTube. Byl tam jeden mladík, který se strašně rozčiloval, že rodiče dostávají řetězové maily a žádal o zásah, aby to bylo zakázané, aby to prostě bylo cenzurované, aby to bylo vyhazované. Tak to bylo docela šílený. Tak to je všechno. Jako, chtěla bych vědět názor na ten Atlas konspirací a Šlérka si domluvil, že půjdem někam na kafe a že s tím je jako on je docela chytrej a ten jedinej mi přijde, že i řekl, že ne, že mu nepřikluší jako a nechce hodnotit, která ne, děkujeme, ať se dostane na ostatní otázku, jsme pochopili otázku, jo. Děkujeme, mějte se hezky, díky za zavolání, nashledanou. Ahoj. No, já děkuji za dotaz. No, co se týče pana Josefa Šlérky, tak ano, já jsem ho zaregistroval, když u nás měl povídání na Českém rozhlasu, myslím někdy minulý rok, kde citoval výsledek průzkumu mezi učiteli, kde bylo zjištěno, že 30%, přibližně 30% učitelů na středních školách, že čte alternativu. A byl tam průzkum i mezi studenty. A on tam právě řekl, že ta dívka, slečna z té neziskovky, která dělala ten průzkum, tak, že mu v podstatě řekla, že, nebo takový příběh mu sdělila, že vlastně na těch středních školách a na těch učilištích to probíhá tak, že tam v podstatě jako čtou teda velmi málo, skoro nečtou vůbec jako média, ale ti nejchytřejší z nich, když něco čtou, tak čtou ARN. Jo, to nejlepší z inf dezinformační scény. Jo? Takže měl jsem o tom článek, je tam i ten záznam. On tedy řekl na rozhlasu, jako chtěl říct z informační scény a konec to změnil na nálepku z dezinformační scény. Já bych paní Janu chtěl upozornit, že pan Šlérka, jako, kdyby opravdu chtěl dělat tedy jako nezávislou a opravdu jako otevřenou, řekněme tady tu novinařinu, i tady o těch konspiracích, tak by nepoužíval tyhle ty nálepky. Jo, nevím, možná, že se změnil, že už změnil svůj přístup, ale nevím, co je konspiračního, tedy takto, co je dezinformačního na těch článcích, které píšeme. Kdyby tehdy řekl na tom rádiu třeba konspirační server, tak to by mě neurazilo, protože konspirace je v podstatě konspirace. To je něco, co třeba je skrytého, znamená zakonspirovaného, skrytého. Není to ještě, nejsou informace o tom, jak to vlastně celé je. A konspirace je v podstatě jakási záhada, která se řeší, takže ne nezbytně nálepka, že něco je konspiračního, je úplně až tak negativní, když také to není žádná pozitivum. Ale kdyby to takhle použil, tak bych to bral, ale řekl jako to nejlepší z dezinformační scény, to znamená, já se na to dívám tak, že pokud někdo chce dělat jako nezávislou novinařinu a chce se jako stavit do role toho nezávislého, tak by nikdy neměl tady ty nálepky používat. Já jsem to zaregistroval, ten seznam nebo atlas těch konspirací, má to ten formát té Wikipedie nebo podobný vlastně formát Wikipedii. Viděl jsem to tam a to, že se k tomu nechce vyjadřovat, jestli je to pravda nebo ne, tak to je chválihodné. To znamená, nechce to jakoby nějak on rozseknout a rozsuzovat a posuzovat. Ovšem, můžu vás ujistit, že místo něho to udělají jí. A to je ten problém.
To znamená, ten, nevím, jestli paní Jana si to uvědomuje, ale ten konspirační, ten, nebo ten seznam těch konspirací není k popularizaci konspiračních otázek, ale k její diskreditaci a dehonestaci na jednom jediném místě, centralizovaně na Atlasu konspirací. To je ten, to je to hlavní, si myslím. Co z toho vyjde? Něco jiného je záměr, pane Štěpánku. To je záměr, já mu nevidím do svědomí, nevím, to je na něm. Ale co z toho vyleze, to vám můžu garantovat. Bude to použito jako zdroj na ukázání. Vidíte, a tenhle ten server je uvedený na Atlasu konspirací jako konspirační server. A tudíž nevěřte tomu, co tam píše ty ostatní články, tak tomu nevěřte, protože vidíte, máte to zdokladované na internetu. Je na seznamu konspiračních serverů a vy přece konspiracím věřit nebudete, ne? Takže když ten server píše o korespondenčním hlasování, tak tomu nevěřte. Když tam píše o migraci, tak mu nevěřte a tak dále. Takže já bych si nedělal iluze a paní Jana, co jsi říkala o České televizi, tak ano, samozřejmě, ale to nehraje roli. Já to samozřejmě vím, že to není 7 miliard z daní, z koncesí, ale ty 2 miliardy jsou zisk, který je vygenerovaný aktivitami, obchodními aktivitami České televize. Dohromady to dává prakticky 7 miliard. Je to 6 miliard 994 milionů. Bez pár drobných je to rovných 7. A problém je přece úplně kde jinde, že ta Česká televize ze zákona všechny ty peníze, včetně těch koncesí a včetně těch vydělaných peněz, těch 7, to znamená 7 miliard, musí každý rok povinně utratit, jak káže zákon. Takže nemůže vytvářet rezervní fond, nesmí vytvářet, musí utratit ty peníze. O tom je ta diskuze. Není to o tom, jestli celých 7 miliard je z koncesí, anebo jenom z části a zbytek jsou vydělané peníze z reklam a z prodeje autorských práv, které prodává Česká televize. To, nezlobte se, to je nepodstatné. Jo? To je pouze struktura těch peněz, struktura toho příjmu, to nás nezajímá, ta struktura, i když samozřejmě ty koncese nás zajímají, že lidé musí platit něco, co nechtějí sledovat, to samozřejmě nás zajímá, ale ta struktura je nedůležitá. Důležité je, že systém je nastavený tak, že televize musí být nezisková, musí všechno utratit, co vydělá, musí utratit ze zákona každý rok a to generuje korupční prostředí. To znamená, že napojení firem, které jsou napojené na poslance a tak dále a tak dále. Takže dali bychom prostě další polici. Tak položte prosím otázku, jste ve vysílání, máte prostor. Dobrý večer, tady Jaroslav z Ostravy. Já bych se chtěl zeptat pana Veka, jestli něco slyšel o tom případu soudce, který soudí v Ostravě, a mně se Miroslav Studnička. On soudil v roce 2009 ten případ takzvaných těch vítkovských vrahů, že tam ne vítkovských žhářů. A tam byli 4 pachatele a všichni dostali od něho jako sazbu přes 20 let. Jestli prostě něco o tom, jestli něco o tom neví, a potom ten soudce asi za 3 roky potom, co se to stalo, co jeho soudil, tak byl nalezený mrtvý jako ve svém bytě. A on tam měl kolem sebe asi 20 psů, jestli všichni těžilo ještě potom, jako ještě ho hodali. Jestli prostě o tom, jestli mu to jméno Miroslav Studnička, jestli mu to něco říká, jestli znám něco o tom, nejde o tom případě, protože všude prostě psali, že jakože ten případ, jakože se jako hodně vyšetřoval, ale že prostě nemá pachatele, no. Jestli něco o tom neví. Děkuji. No, já děkuji za dotaz, na to je rychlá odpověď, bohužel o tom případě nevím vůbec nic. Nejsem informován, neznám ten případ, takže se omlouvám, bohužel. Jo, dobrý, nic se neděje. Tak na stranu, děkuji. Na stranu, my dáme prostor dalšímu posluchači, hezký večer. Tak. Tak, Petře, máme dalšího posluchače. No, máme tady jako takovou melu posluchačskou a nakonec to všichni vzdali, jo, takže... Něco tam zvonilo už... právě, já jsem slyšel. Tak, já vás jdu přímo do vysílání, tak jestli můžete stlumit za sebou to rádio, tak se můžeme slyšet. Už to mám vypnutý?
Tak povídejte. Dobrý večer, já bych se chtěla ještě zeptat k té singularitě. Mám takový dotaz. Proč za předpokladu, že vědomí je nezávislé na nosiči, by mělo být upoutáno k nějakému stroji, když by tím radikálně omezilo možnosti svého prožívání? A mám ještě jako takovou k tomu dodatek, že myšlení je propojeno s celým tělem, s lymfatickým systémem a s jinými prostě, takže byste mohli nějak rozebrat. Děkujeme. Nasledanou. Nasledanou. Já děkuji za dotaz. No, musíme spěchat, protože bychom to stihli. To jsou těžké dotazy. To je těžký dotaz tohle. Vědomí, proces singularity, v podstatě je... Já to slyším na nějaký telefon. My se omlouváme i tobě, VK, i posluchačům. Máme tady problém se zvoněním, které nám jde do vysílání i do streamu. My to se pokusíme opravit samozřejmě do příště. Něco se tady přihodilo v rámci... Já to mám zesílený a mě to úplně řve. Ale jenom chci říct, že co se týče vlastně té singularity, tak vědomí jako takové, to je právě to psyché, to znamená otázka, že znovu, člověk, který je přesvědčený o tom, že člověk je definovaný biologickým nosičem na uhlovodíkové bázi, jemu se těžko vysvětluje singularita. Velmi těžko. Je to skoro nemožné. Singularita de facto nakládá s poznatkem, že vědomí člověka je informace, která má de facto kvantový charakter. Tam je uložené bytí ve smyslu vnímání a proto je úplně nejlepší výraz, anglický výraz self-consciousness, samovědomí, vědomí sama sebe nebo sebe samotného. V češtině takové slovo ani neexistuje dokonce, ale ta self-consciousness je přímo jako vyjádřením toho problému člověčenství jako takového. To znamená znovu, ten hexatest, o kterém já píšu v té knize, je o tom, že vy máte člověka, který postupně přijde o všechny části svého těla, úplně o všechny, o trup, o hlavu, nakonec v poslední fázi i o mozek. A jeho vědomí je překopírováno do křemlíkového nosiče, to znamená, nastává singularita. Uprostřed místnosti najednou stojí stroj, už to není člověk, ale přesto je to pořád ještě člověk. Problém je v tom, že na něm není nic biologické, ani jedna jediná buňka. Uprostřed místnosti stojí stroj a přitom je to člověk. To je teze, o které mluvil Isaac Asimov už v 70. letech, už velmi dávno, že pochopení principiality tohoto systému bude právě v hlavě člověka, který odmítne přijmout skutečnost, že člověk se ve svém těle nachází pouze jako v nosiči, že tělo není definicí člověčenství a člověka. Je to mysl, která vnímá sama sebe. Kdysi mysl uvědomuje. Vědomí si uvědomuje sebe sama. To znamená self-consciousness přímo v tom klasickém pojetí. To je člověk. A staří Řekové tomu říkali psyché, že to je vlastně anglicky spirit nebo duše, ale to není úplně to přesné, protože je spousta duší, a teď zase už přecházíme do jiného tématu, já se omlouvám, to, čemu se říká duše, to je velice nebezpečný nástroj, protože je mnoho těchto éterických systémů, které nemají vědomí. To zase uvádím v té nové knize. Jedním z těch éterických systémů, z těch takzvaných
řekněme, spirituálních systémů jsou démoni. Ti nemají vědomí. To jsou jakoby duchové, kteří nemají vědomí. A demonické síly bez vědomí znamená, že jsou ovládány někým jiným. To je ten hlavní rozdíl. To znamená, že vědomí člověka je vědomé a to vědomí definuje člověka, člověčenství jako takové. Vědomí. Nikoli v lidské tělo. A z jednoho prostého důvodu, že člověk se narodí a jak se narodí? Jak se narodí člověk? Do čeho se narodí? No, narodí se přece do lidského těla. To je ten hlavní princip. A člověk vyroste. Má své vědomí. A potom zemře. A co se stane s tím vědomím? No, to jsou právě ty přesahy, které už jsou velice pokročilé na rozsah našeho pořadu. Takže já chci jenom paní říct, nebo slečně říct, že otázka vlastně přemístění vědomí člověka do stroje je proces přemístění člověčenství z biologického uhlovodíkového těla do mechanického zařízení, do mechanického stroje, anebo dokonce do informačního systému, kde vůbec nebude potřeba žádné tělo. To znamená, člověk se bude pohybovat v neurální síti v simulovaném prostředí světa. Matrixu. Počítač bude vědomí nahranému do počítače a do počítačových systémů promítat realitu. A to je Matrix. Programovací video z Hollywoodu. Znovu. Doufám, že jste všichni viděli. Takže nebude třeba ani už ani ten stroj. No a vědomí, protože vědomí bude umístěno v systému, tak bude vnímat svět, který je promítaný. Jenže každý systém je nedokonalý. Každý systém má nějaké chyby. No a ty chyby přece existují i v našem světě. Věci, které nedávají smysl, různé paradoxy, různé mizení lidí, ať už jsou to různé bermudské trojúhelníky, mizení strojů, letadel, časoprostorové paradoxy, podivné jevy, déjà vu, časoprostorové nesrovnalosti, to znamená, ten systém má chyby. A teď je otázka, kdo promítá časoprostor nám? Kdo je promítačem? No, takže, co je singularita? No, existuje obava, že singularita je de facto simulace, nebo bude simulace uvnitř simulace. No a s tímhletím se vyrovnat bude hodně těžké. To znamená více vrstva simulace. No a co se týče více vrstvých simulací, o tom opět Hollywood vydal programovací video, které se jmenuje Počátek. Hraje tam Leonardo DiCaprio, takže pokud jste viděli film Počátek, tak tam přesně je více vrstva simulace zobrazena. V podobě upadnutí do programovaného snu. Do jednoho snu, ještě do hlubšího snu a ještě do třetího hlubšího snu. Do reality. No a vy si myslíte, že Hollywood vysílá tyhle ty programovací videa jenom tak náhodně? Ne. Matrix, Počátek, Elysium, Prometheus, Terminator. Všude máte vzkazy od Hollywood. Všude, na co se máte připravit. Takže já nevím, takhle by to asi uzavřel, protože kdybychom tomu hovořili ještě déle, tak bychom opravdu zaplácli spoustu času. Máme 21.59. Nevím, jestli stihneme ještě jednoho volajícího, jestli máme na telefonu. Tak pojďme rychle. Položte rychle otázku, už máme velmi málo času, prosím.
Ano, pokládám rychle otázku. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, pane VK, vy jste povídal, že vás motivuje k vysílání a k vaší práci, že vás motivuje záchrana národa. A v minulých pořadech jste říkal, že globalizace je objektivní proces, který nemůžeme pouze moderovat vlastně nějaké ty výchylky, jo? Jenom můžeme ovlivnit. A tudíž, když globalizace je objektivní proces, je taky světovláda objektivní proces. Třeba, jestli jste četl knížku od Hezána Totalitní světovláda, tak na této planetě už se dávno pracuje na výstavbě nebo na zřízení světovlády. Takže jak chcete zachraňovat národ, pokud je globalizace a potažmo i světovláda objektivní proces? Jestli jste nepouštíte, jako proč se do toho pouštíte, pokud věříte tedy, co čemu říkáte, že globalizace je objektivní proces. Děkuju a končím. Já děkuji za dotaz. Já vím, že máme 22 hodin, že už tady všichni pospíchají, abychom skončili, tak já jenom velice rychle. Když budete mít, já nevím, nějakou nemoc, a ta nemoc bude objektivní, tak také s ní nebudete říkat, tak se s ní smíříme a nebudeme ji nějak řešit. Globalizace je úplně stejná, je to objektivní proces, se kterým se musí bojovat, protože to bojování způsobuje moderační protireakce, to znamená procesy moderace. Když bojujete proti nemoci, tak ji moderujete. Nemá tak zhoubný průběh. Tohle to je důležité. Objektivní proces je proces, který je nezvratný, ale je moderovatelný. A o tom já hovořím několikrát. Kolikrát já jsem hovořil o tom, že tyhle ty dlouhodobé, těžkotonážní procesy se nedají zvrátit, ale dají se moderovat. Lehce vlevo, lehce vpravo. To znamená, my můžeme jako národ přežít a projet systémem globalizace, aniž by náš národ zanikl v systému zdegenerovaného a deviantně přeprogramovaného systémového globalizačního řízení. Protože můžeme přežít jako národ, nebo také nemusíme přežít vůbec ani jako lidé. Budou z nás jenom loutky, budou z nás jenom zdvihači rukou, jako v pražském knesetu. Někdo bude tahat za provázky a poslanci budou zvedat ruce proti zájmu národa. A nebo tam může sedět někdo jiný. Může tam sedět někdo jako Viktor Orbán nebo jako Vladimír Putin. Ani oni nejsou ideální, mají okolo sebe spoustu chasidů, spoustu židů a tak dále. A můžou tam být i jiní, někteří ještě řekněme odhodlanější vůdci, o kterých není třeba tady teď nějak specifikovat a definovat, ale zkrátka lze něco dělat proti tomu, aby dopadla globalizační, objektivní, procesní linie tím nejtvrdším způsobem na národ. Protože v té nejtvrdší linii se nepočítá ani s českou kulturou, ani se setrváním českého jazyka, českých knih, české historie, která už je přepisována v učebnicích. Nepočítá se už ani s českými potomky. S ničím se nepočítá. Pouze s přeprogramovanou a geneticky přemanipulovanou Evropou. To znamená, v Evropě můžeme fungovat jako národ, pokud budeme mít předáky a pokud budeme mít vůdce a politiky, kteří budou mít roli vládnoucích kádrů a elit. Pokud tam budeme mít někoho, kdo dává na přední místo Izrael, dodává na přední místo procesy ať už jednoho systému židovského řízení nebo druhého, tak jako národ pomalu, postupně, úplně zanikneme. Proto informování o procesech řízení v našich pořadech je tak důležité, aby lidé chápali, kdo stojí za procesy řízení ve válce mezi Židy a Židy. To je to hlavní. To znamená zachránit v tom hořícím domě v Evropě to, co se dá. A není třeba někoho strašit.
snad vidíte všichni, že nikdo z politiků ani na okamžik nechce zastavit migraci. Já mám zrovna teď rozepsaný článek, jsem ho nestihnul publikovat, takže až skončí pořad, tak ho dopíšu. Další článek o tom, jakým způsobem probíhá migrace v České republice. Jeden z neuvěřitelných chucpe procesů jako příklad toho, co se zase dnes odehrálo v České republice v rámci ve vztahu k migraci. Naprostý skandál. Takže nechte se překvapit, někteří možná už tuší, ale každopádně tohleto je naše práce, to je moje práce, zabránit těmto procesům. Stejně jako tuhletu podobnou práci dělají i jiní aktivisté na internetu. Ať už jsou v Rusku, a nemluvím o Valerii Pěkinově, jmenovitě ne o něm, Nemluvím v podstatě ani o Alexi Jonesovi, jsou i jiní aktivisté, kteří se snaží rozklíčovávat a rozebírat tyto procesy řízení. Každopádně tímto to musíme velice rychle ukončit, už přetahujeme 5 minut, takže takhle bychom to měli všechno. Já bych se s tebou rozloučil, Vítku, i s tebou, Petře, se všemi našimi posluchači se loučím a uslyšíme se opět za týden v pátek o 19 hodin a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Pro tuto chvíli vám tedy přeji krásnou dobrou noc. Já jenom závěrem doplním naději, že pán, který se nás ptal, co nás žene pro to, co děláme, tak bude mít zároveň i koule na to obejít všechny poslance parlamentu České republiky, všech 281 senátorů, a všech se postupně také ptát, co je žene a proč dělají to, co dělají, protože my nemáme možnost ovlivňovat procesy z pozice, ať se jedná o exekutivy, anebo ať se jedná o legislativu, my pouze informujeme, proto to děláme. Poslanci mají tu reálnou moc, takže doufejme, že příště nám pán zavolá a řekne nám, jak pochodil u jednotlivých 200 poslanců a 81 senátorů. To je všechno od mikrofonu. Vás zdraví Vítek. VK, moc děkuju. Petře také. Milí posluchači, děkuju vám za přízeň, že nás budete sdílet, že se přidáte naše kanály Svobodného vysílače, že nás budete podporovat, a příští pátek se těšíme po 19. hodině. Opět hezký večer. Mějte se oba krásně. Všem posluchačům děkujeme a rozloučíme se písničku a předáváme do Klatov. Tak to bylo vše ze Midgardu i u Klábosnice. I se všemi vámi se loučí Petr Václav.